Ty to musíš mít jako u sebe, jenom aby oni tě slyšeli k tomu streamu, ale to nebude tady jako nějak ozvučený. Právě jako, že je to hrozně matoucí. Jo, takhle to je, to jsme se nepochopili. Aha. Nebude slyšet na stream. Takhle. Vy jak musíte vyvážit to, že vlastně jako pro vás to máte. Ale, protože to je přenášený... Dobré odpoledne všem. Já si dovolím zahájit dnešní pravidelné odpoledne milých hostů na Newton College takovým netradičním způsobem. Vidíte v ruce mikrofon, nicméně ten mikrofon je z důvodu, že je to online přenášeno do velkých dálek, do celého elektronického éteru. Nicméně my tady v místnosti budeme mluvit přirozeným hlasem, který nebude nějak zvýrazňován technikou, tak jenom, aby vás to nemátlo. Já se dívám, ještě někteří dochází, nicméně myslím si, že není nic proti ničemu, abychom zahájili. Já vás vítám a jsem velmi rád, že jsme se tady sešli v takovém důstojném počtu, protože si myslím, že dnešní odpoledne bude věnováno skutečně zajímavým a důležitým tématům. To téma, když bych ho nějakým způsobem zahájil a nějak popsal v obecné rovině, tak je to něco, co se váže nejvíce k slovíčku zodpovědnost. Nějaká etická zodpovědnost, zodpovědnost k životnímu prostředí, zodpovědnost k ostatním lidem, k vlastnímu životu. My to známe tady na akademii půdě jako takzvaná třeba zodpovědnost podnikání nebo společenská zodpovědnost podnikání. Je to téma, které dnes velmi akceleruje a když se díváme na internet a na noviny, tak každý den jsme bombardováni nějakou novou zprávou, co zase kde ve světě za novou nepříjemnost, o které jsme nevěděli, kterou jsme nepředpokládali a kde třeba příroda či nějaké nové sociální jevy nám dávají najevo, že tímto způsobem, tak jak žijeme doposavať, tak asi tím stejným způsobem to nepůjde dále. Čili dnešní téma bude věnováno této oblasti a budeme mít dva milé hosty, kteří k tomuto tématu nám budou povídat. Chtěl bych tedy tím přivítat Tomáše Heislera z firmy, která si říká Slušná firma. Je to ten pán, který byl na všech plakátcích a který bude takovým hlavním řečníkem a průvodcem tímto tématem, takže tímto bych ho rád přivítal. No, děkujeme za účast. A protože to téma není jenom o velkých slovech, ale také o velkých činech a my jsme na půdě školy, která studuje management, ekonomiku, zabývá se aplikací nejrůznějších teorií do praxe, tak Tomáš si pozval k svému boku zástupkyni přímo společnosti, která tyhle všechny zásady, ty velké etické zásady dokázala převtělit a sformovat do podnikatelského záměru, o kterém nám jistě ráda popoví. A pro nás Brňáky ještě zajímavé, že vlastně tahle firma, která velmi tak dynamicky akceleruje, tak má sídlo kousek za Brnem a v Popůvkách. A rád bych přivítal našeho milého hosta, přemýšlím, když je to dáma, naši milou hostku, Natašu Foltánovou. Děkuji, že jste přišla za námi. Tak, já myslím, abych nezdržoval a nemluvil zbytečně, takže na úvod by to mohlo stačit a já bych asi rád předal slovo Tomáši. Jenom upozorním, vidíte námořnický obleček, možná Tomáš se k tomu sám dostane, protože Tomáš se vrátil z dalekých cest a nebude mluvit jenom o tom, co my máme tady ve střední Evropě, ale má přesah, řekněme, globální a vlastně možná se dostaneme k tomu, jak to skutečně funguje ve světě i někde mnoha tisíc kilometrů daleko. Takže Tomáši, máš slovo. Děkuju. Jak tohle má být daleko od úst? Je tam vzadu. Je to takhle dobrý? Jo, když tak řekněte. Já se raduju, že tady můžu být, protože od 9.1. jsem byl zavřený se svýma dvěma dcerama a manželkou. A teď jsem byl týden u rodičů, takže vy jste pro mě první lidi po 4 měsících, s kterýma můžu
nějak souvisle mluvit o tématech, které mě zajímají v češtině. Takže jsem se hrozně těšil a taky se dlouho naháníme s Natašou, tak to je taková pro mě záminka se s ní vidět. Takže děkuju, že jsme mohli, Jirka říkal, že bychom se mohli vidět i v Praze, že máte pobočku v Praze, takže Brno. A zaujalo mě, jak my nemáme vlastně slovní zásobu na spoustu témat a hostka, že jo, spoustu těch věcí, o kterých si pravděpodobně budeme povídat, nebo pokud budete chtít, tak musíme si na to vytvořit slova. Tak, já mám jednu takovou, asi máte taky slabý stránky, máte někdo slabý stránky taky? Já jich mám teda dost. Jedna z mých nejslabších je, že já když něco dělám, tak mě to baví, když to baví lidi, a když to lidi nebaví, tak mě to nebaví, což je trochu průser při této práci. Proto jsem se naučil tak nějak na úvod lidi poprosit, aby jsme společně se snažili, aby nás to bavilo. To jest, aby to bylo užitečný a příjemný. A teď nevím, jestli Jirka sice tvrdí, že jste tady všichni dobrovolně, ale já mám na vysokých školách, českých vysokých školách dost špatnou zkušenost, že vždycky přijdu a teď tam je taková jakoby hradba tváří, který vlastně já vůbec netuším, co se děje na těch tvářích. Tak jste tu dobrovolně? Stopro? Jo. Tak buďme tu dobrovolně. Já nevím, s čím počítáte. Já jsem teda, když přišel první e-mail, tak tam stálo svobodná firma, nějak jsme spolu se dostali ke slušnému podnikání. Já bych rád, kdybychom se mohli bavit o tom, proč a jak podnikat, aby to něčemu skutečně prospívalo, aby to zlepšovalo svět, aby to lidi uvnitř těšilo a naplňovalo, aby to nedrancovalo přírodu. Tak tohle je něco, s čím jsem sem přijel. Já bych chtěl dát nějaký obecný, spíš teoretický, filozofický kontext a pak bych požádal Natašu a potom by bylo fajn, kdybychom to trochu probrali. Takový jakoby tři bloky by to mohlo mít. Půl hoďky max, i když já to neumím moc časem. Nataša říkala 20 minut a co tak jsem se jako ptal, v kolik tady tu místnost musíme opustit, tak max do 7. Nevím, jestli jste tady někdo na míň, tak pokud jo, tak klidně, tam tudy se chodí, že jo, tak klidně běžte, jak budete potřebovat. Můžeme si teda pomoct, aby nás to bavilo, takže když byli jste někdy zavřený 4 měsíce jenom se 3 lidma? Zažili jste někdo? Tak kdybych náhodou nebyl schopný formulovat, tak mě nějak pomůžte. Jo, protože to je 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. A teď jsem byl týden u rodičů a teď jsem ťukal knížku, protože já dělám na knize, takže taky vlastně toho rozhovoru bylo minimálně. Takže když bych měl problémy s formulací, tak mě nějak pomožte, no. A neumím to teda s časem, tak já tak občas tady jako zmačknu mobil. Potřeboval bych takový, mám jeden malý experiment, potřebuju 4 dobrovolníky, který by si na chvilku stoupli. Ideálně dobrovolníky někde, kde nebudou vadit ve výhledu, když budou stát ostatním. Mohli byste 4 lidi si stoupnout? A tak 2 nám stojí, 3... Tak a já pokračuju a vy stůjte tak dlouho, dokud vám to bude příjemný, nebo pokud vás nepožádám, abyste si sedli. Jo, kdyby to začalo být někomu nepříjemně, jak si sedněte klidně. Ale chtěl bych na tom něco ukázat. Já mám pocit, že když se to zažije, tak je to lepší, než když to někdo řekne. Tak, chtěl jsem maličko příběh svůj, abyste možná líp pochopili, proč se na některé věci dívám, tak jak se dívám na některé dost extrémně tady v našich zeměpisných šířkách. Tak já jsem se narodil do rodiny, kde se nesmělo a nesmí do dneška sedět. Jen tak. Nesmí se sedět na prázdno. Možná jste někdo, já jsem zjistil v českých zemích, že to takhle jako hodně máme, obecně na sever od Alp, že se nesmí jen tak sedět. Běž si aspoň číst, nebo já když jsem byl malej, tak ještě lidi měli králíky za barákem a zahrádku, tak běž aspoň nakrmit králíky, nebo bukovat zahrádku, nebo běž něco dělat. Jste někdo ze stejné rodiny? Pár nás tu je. Jo, fakt se to takhle mění. Kolik mám vlastně? Kdo je tady nejstarší? Mně je 47 nebo něco takového. Zkuste mi, proč se i ptám, já se k tomu za chvilku dostanu, Jirka tady říkal závažná velká témata, kdy tak si jako myslíte, že budete umírat? Kdo má pocit, no ne, on se mění klima, spousta věcí se dává do pohybu, kdo máte pocit, že přežijete 21. století? Já to neumím odhadnout.
2090, 80, možná budete umírat, něco takového, když to půjde, jak to jde. Jo. Tak k tomu se ještě vrátíme. Tak zpátky k tomu, že se u nás doma nesmí sedět, mě to předurčilo k tomu, že mě zajímá práce. Já se snažím přijít na to, jak to udělat, aby jsme z dnešního náhledu na práci, což dneska je to hákování víceméně, chodí se pracovat, aby se vydělalo na život, tak jak z toho zase udělat zdroj smyslu pro člověka, který se ty práce věnuje, a zdroj užitku pro ty, kterým ta práce slouží. Pak, kromě toho, že se nesmělo sedět, tak v naší rodině se to muselo daleko dotáhnout. Já jsem to musel daleko dotáhnout, až tak jsem to tahal, že mě, u nás to byla hlavně maminka a její maminka, tak mě prohnali 5 vysokýma školama a já jsem urval 3 papíry, kterými jsou úplně k prdu. Takže asi 25 let odsezených ve vzdělávacím systému a vlastně, když bych si měl možnost dneska poradit svýmu mladšímu já, tak bych asi šel jinudy. Nevím, proč studujete vy, jestli vás to opravdu naplňuje, anebo jedete za papírem jako já, tak zvažte. No. A tak když se ptám na vysokých školách, tak dost často právě na tu, já se bojím ptát už totiž takhle, protože zjišťuju, že je to většinou stále ještě ten papír, že se doba moc nezměnila. Čekejte, já se tady napiju. Další moje slabá stránka, já mám paniku z mluvení před lidma a vysychá mi v ústech, takže musím pít. A když piju, tak se mi klepe ruka. Máte taky někdo? Legrace. Tak a kromě toho, že jsem urval 3 papíry, tak mě to dohnalo k syndromu vyhoření, což bylo, z toho jsem se možná naučil víc, než z těch let odsazených ve škole. A 8 let jsem dělal v korporátním marketingu. 4 roky jsem oblboval lidi z Dow Eggberts. Snažil jsem se přispět k tomu, že lidi si budou myslet, že průmyslově dělaný kafe je lepší, než prostě, že s pesticidama a se vším tímhletím. Ve Vitaně jsem se snažil lidem vysvětlit, že chemický jídlo je lepší než skutečný. A nakonec v GE Capital Bank, se to tenkrát jmenovalo, jsem se snažil přispět k dnešní bezprecedentní vlně exekucí. Tak to je něco, za co možná přijdu do pekla, možná si to nějak se snažím teďka odčinit tím, co dělám. Tak, pak jsem založil People.com v roce 2001 a snažili jsme se z malých firm tenkrát dělat korporace, čemuž se dneska směju. Až někdy kolem roku 2007-2008 jsem si začal všímat faktu, že 9 z 10 lidí, furt dobrý, vy co stojíte? 9 z 10, už se blížím bodu, kdy vás požádám, abyste si sedli, ale klidně můžete. 9 z 10 lidí, já nevím, jestli si tady o těchto věcech povídáte, netěší jejich zaměstnání, nemají k tomu vztah, hákujou, což už jsem říkal. A začal jsem si lámat hlavu, čím to je, a jak šel čas, tak mi došlo, že jeden z důležitých, nebo jedna z důležitých příčin je nedostatek svobody v práci. Neschopnost spolu rozhodovat o tom, co, kdy, kde, jak, s kým a za kolik budu dělat. Takže jsem přišel s něčím, co se jmenovalo Svoboda v práci. Vydali jsme několik knih, uspořádali jsme konference, založili jsme portál Svoboda v práci a založili jsme takový společenství firem, který vlastně se začali potkávat, pomáhat si a vlastně pro mě byla tenkrát, a je to fakt už jako 10 let, nádhera pozorovat, jak to diktátorství, který je úplně běžný v těch firmách dneska, se v mnoha firmách drolí a jak lidi najednou jsou tam dospělí, že už to nejsou rodiče a děcka, kde ty rodiče těm dětskám říkají, kdy tam mají být, co mají mít na sobě, děcka si musí se dovolovat o dovolenou nebo si brát propustku. Slyšeli jste to slovo, ale to ještě existuje. Slyšeli jste propustky, když jdete ze zaměstnání, musíte vzít propustku nebo neschopenku. Jo, tak najednou je to tam prostě jako dospělejší a byla to nádhera. Až když bych to měl zkrátit, tak mi došlo, že spousta lidí v postkomunistickém prostoru chápe svobodu tak jako zastánci kouření. Všimli jste si, jak chápou zastánci kouření, český zastánci kouření svobodu? Hele, já si chci zakouřit, pokud vám to vadí, tak běžte pryč. Takže svoboda je to, co si chci dělat já, a vy si postarejte o svoji svobodu. Takže mi vlastně došlo, že jsem udělal chybu v tom akcentu svobody a že zodpovědnost je něco, co se musíme učit. A pokud se naučíme zodpovědnost, tak teprve potom ta svoboda může vůbec jako být tématem. Takže postupem času jsem se dostal od svobody k zodpovědnosti, kde mi nějak došlo, že se jedná o elementární slušnost.
Takže jsme založili spolek, který se jmenuje Slušná firma.cz, kde se snažíme vyhledávat československý firmy a další organizace, které existují proto, aby druhým prospěli a přebírají zodpovědnost za důsledky svého podnikání. A nějak stavím na té svobodě v práci, protože tak nějak jsem si tenkrát všiml, že když si pomáhají, tak ono to jako jede najednou. Tak proto Slušná firma a vlastně mě přijde, že změnou jedné firmy se dostaneme daleko dál, než změnou jednotlivce, takže mi to přijde prostě smysluplný. Tak, děkuju, sedněte si. Tady jsem se snažil jenom, já nevím, jak vám bylo? Normálně. Většinou, jen jste si všimli, že jak jsme stádní živočich, tak děláme, co dělají druhý. Všimli jste si, když jdete třeba do nákupáku, tam je to dobře vidět, tam se jde jedním, IKEA je výborná, tam jsou ty šipky, a jdete stejným směrem, musíte jít stejným směrem v zásadě, jinak je to hodně nepříjemný, stejným tempem a přibližně stejný vzdálenosti. Nesmíte být moc blízkou těch lidí, protože byste byli zadivní a zase, když moc daleko, tak ztratíte pozici a není to prostě úplně fajn. Všimli jste si, že když se sedí, tak sedíte, když se zrychlí, tak zrychlíte, když se chodí do školy pro známky, tak chodíte do školy pro známky, což teda je uzákoně to, co to se musí, že jo, i když tady vy už nemusíte. Když se chodí do práce pro prachy, tak se chodí do práce pro prachy, prostě, že děláme, když se jezdí autem, tak jezdíme autem. Všimli jste si? Ne. OK, tak ne, já jsem si toho všim. A když náhodou se sedí a teď pár lidí stojí, tak to je divný. To znamená, že i podnikání, to takzvaně konvenční, kde se podniká, aby se vydělali prachy, je vlastně neviditelný. Když je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako neviditelný. Všimli jste si tohoto toho fenoménu, že často kolikrát i destruktivní chování je naprosto neviditelný, protože v tom jedou všichni. Že naši politici vlastně, že jo, vlastně třeba to klima. Nikdo o tom nemluví. Mluví o tom švédská holka a mluví o tom šéf katolický církve. Tečka. To je všechno. Takže to je asi v pohodě, ne? Úplně v pohodě. No a zpátky k podnikání taky. Nikdo se nediví tomu, že se podniká proto, aby se vydělalo. A škody, které každý podnikání nevyhnutelně působí, už tím, že jezdíme autama a kupujeme nějaké věci, které sem přijeli z Číny, tak vlastně takzvaně externalizujeme. Studujete všechny tyhle ty věci, co učí Jirka? A jestli mám, já nevím, jak vysvětlovat ty slova, nemusím. No a pak, když náhodou někdo podniká trošku jinak, tak je to divný, je to těžký, proč stojí, co mu jde, co to tam dělá. Tak je to prostě divný jít vlastní cestou, když jdete trošku zase zpátky do IKEA nebo do toho nákupáku, když jdete prostě jinudy. Možná je lepší nechodit do nákupáku a jít ty své věci dělat někam jinam, protože pak narážíte a je to prostě nepříjemný. Tak, baví to někoho? Mě to trochu baví, tak si myslím, že tady někdo bude, koho to baví. Jo? Sledujete někdo čas? Sledujete někdo čas, ať... Tak, proč mi přijde téma slušného podnikání podstatný a smysluplný? Už jsem říkal, přijde mi, že když se změní jedna firma, tak se to pohne daleko víc, než když se změní jedna domácnost nebo jeden člověk. Když bych to vztáhnul k tomu, že já teďka ty tři měsíce, my jsme byli v pár zemích, ale obecně nejvíc v Austrálii, na Novém Zélandu, a na Samoji. A mám pocit, že jsem si tam na ty klimatické změny sáhl daleko víc, než teď třeba u těch rodičů jsem kopal zahrádku a přišel jsem si jako v jižní Austrálii, že prostě nám zahrádka nikdy takhle neprášila, jak teď. Jo. A já nevím, jestli tady pršelo včera, nám tam trošku jakoby stříkalo, celou noc stříkalo, no a ráno jsem šel zase kopat, jsem kutal dneska do 12 a zase to prášilo. Prostě to jako neuvěřitelný sucho. No, teďka v té Austrálii, já jsem si, jestli jste si zkusil třeba někdo 45 stupňů ve stínu, jaký to je v tom žít? Jako třeba dva dny v kuse si dát 45, bez toho, že máte možnost se někde schladit nebo si zalíst. Vedle kousek od nás, Port Augusta, měli 49,5. Zkusili jste si někdo 50 ve stínu, jaký to je? Jako žít v tom? Byli jsme na farmě, kde, a teď mě překvapilo, jak moc, vlastně já jsem si přivez Austrálii sem, jak moc se tady mluví o tom, že budou hořet lesy. Tam vlastně do jakýkoliv vesničky vjedete, máte to Nový Zéland i Austrálie, tak všude, v každé vesnici je velká cedule, kde je fire danger. A teď tam máte, prostě všude bylo extremely high. A byli jsme v období, kdy bylo těch 45, strašný vítr, totální sucho, že tam prší párkrát do roka.
Mají teda neuvěřitelně vymakaný systém na dešťovku. To prostě bych sem chtěl nějak importovat. Tak my jsme 3 dny nedělali nic jiného, než jsme tam rubali stromy, kopali, co se jmenuje, drny a prolejvali prostě seno pro případ, že by náhodou jako by se objevil požár, což kousek pod náma Tasmánie hořela, že jo, třeba. Pak uběhlo pár dní a utopilo se 300 000 krav v Queenslandu, možná jste zaznamenali. Úplně jako absurdní, kousek od vás, že 50 stupňů tady, požár a tady prostě se topějí krávy. Pak jsme přejeli na Samou, což je korálový ráj, Samoa, Fidži, Tonga, Vanuatu, tyhle ty korálový ostrůvky, se podíváte na nabídku cestovních kanceláří, tak to prostě to je coral paradise. A ty tam přijedete, potopíte se a ono to je mrtvý. Všechny korály, prostě přijdete si jak v Chorvatsku, taková ta šedá, divná prostě. V roce 2015, jak jsou takový ty heat waves, který se prostě proženou přírodou, spálí to ty stromy, Kalifornie, Austrálie, Řecko, tak úplně stejný fenomén zaznamenali vědci v oceánech, takže taky se to prožene tím oceánem a vlastně to spálí všechnu tu faunu, floru, vlastně to tam všechno chcípne. Pak jsme přijeli na Nový Zéland a to tam vlastně strašně zajímavý vidět ty praktické důsledky, jo, když tam pak povídáte s těma lidma, šíleně drahý jídlo, tak říkají, no hele, poslední 2 roky nám tady fakt neprší a je to prostě taky spoustu věcí si nemůžeme dovolit. My jsme byli v tomhletom krámě Common Sense, tak tam, jak se snaží, že, aby to bylo všechno bio a místní, tak u spousty položek měli napsaný sorry, neurodilo se, takže to máme z Austrálie, nebo to prostě nemáme, jako nezlobte se, prostě 2 roky nepršelo, tak se prostě jako nic neurodilo, nebo je to šíleně drahý. Tak mi přijde, že prostě se to, a taky jsem, já jsem četl nějaký knihy, tak člověku dojde, třeba, já nevím, jestli se k vám dostala informace, že naposledy, když bylo v atmosféře tolik CO2, jako je teď, tak to bylo před 2,6 až 5,6 milionů naspátek let. Teplota v atmosféře byla o 4 až 6 stupňů vyšší. Oceány byly o 20 metrů vejš a na jižním pólu rostly stromy. Tak to je stejný level vlastně. Co to znamená pro nás? Je otázka času, pokud nehackneme systém, zdá se, že ještě by se to dalo, tak je jenom otázka času, kdy se to dorovná. Kdy tady bude pade, kdy tady bude prostě poušť, kdy jižní, nechci teda nějak tady jakoby strašit, ale já jsem říkal, Nataše, že se vrátil relativně v depresi, že mám pocit, že spoustu věcí, které děláme, tak vlastně nemají moc smysl, protože zjistíte, že to je o zásadní systémový změně. Něco, jak měli Amíci New Deal, tak prostě potřebujeme Green New Deal, něco jako druhá světová válka, fakt jako uhlíková daň, urychlený přechod na obnovitelnou energii, úplně jiný zemědělství, přestat žrát maso, úplně jinak se přepravovat. A to prostě my, jak tady sedíme v místnosti, nezměníme, že jo? Takže si myslím, že je čas prostě, jak je Extinction Rebellion, jsem koukal, že to, že jsou taky už jako v Čechách aktivní, tak prostě vyjít do ulic. No a zpátky jenom, já mám takovou historku oblíbenou v Kolibřících. Hoří les, můžu ještě, to, tak mračíte některý? No. Historka. Hoří les, aktuální. Zvířátka všechny utekly z lesa, stojí někde v bezpečné vzdálenosti u koryta, jenom kolibřík mrňavej lítá, vždycky nabere trošku té vody a šoupne to na ten les. A jak takhle lítá, tak ty zvířata se ho tam ptají, ale co blbneš, co děláš? A kolibří říká, dělám, co můžu. Tak mi přijde, že prostě bychom fakt měli dělat, co můžeme. A že jsou věci podstatné a méně podstatné, samozřejmě. Že jo, když přestaneme kupovat věci v pytlících, tak je to fajn, ale vlastně to ve vztahu k tomu, co nám hrozí, ničemu moc neprospěje. Ale furt je to lepší, než prostě si užívat ty bláznivý radovánky. No, teď se tady rozbrečím z toho. A
Proč vlastně ty firmy? Proč ještě si myslím, že to pořád dává smysl? Protože až 90%, ono, já teda mluvím, zase nechci to zesložitovat, ale mluvím o firmách, přestože bych měl mluvit o obecním ekonomickém systému, v jehož DNA je trvalý růst a jehož úspěch, neúspěch se měří HDP, což je naprosto nesmyslný, nemá to s kvalitou života nic společného, je to naprosto neudržitelný. Mluvím o firmě, protože to je základní stavební jednotka toho systému, tak jsem si to takhle jako zjednodušil. A 90% škod vzniká ve fázi, nevím, jestli jste o tom se bavili nebo přemýšlíte o tom, ve fázi návrhu produktu. A banální příklad, já si raduju třeba, že mi tady nedal někdo petlahev. Voda v petlahvi versus v kohoutku. Jaký je dopad na nás a na přírodu? Je úplně jako jiný. A je to v té fázi, kdy někdo vlastně se zamýšlí, co by komu vlastně prodal, kdo co potřebuje. Další příklad. Tadyhle třeba, to mě nějaký zaujalo. Jo. Taková ta klasika, jak se přetahuje. Já nevím, jestli někdo víte, kolik se vyexportuje českých brambor do Německa a kolik německých brambor přijede do Česka. Nebo kolik jablek českých jede do Itálie, kolik italských jede do Česka. Kolik novozélandského másla jede do Irska, kolik irského másla jede na Nový Zéland. To je úplně jako debilů. Nejlevnější víno, to vám taky jako sepne v té Austrálii. Nejlevnější víno v Austrálii je z Nového Zélandu. Nejlevnější víno na Novém Zélandu je z Austrálie. Z Jižní Afriky a z Chile. Ještě, když si chcete koupit na Novém Zélandu z Nového Zélandu, tak je to prostě drahý jak blázen. Tak si říkáte, co to je tohle? To vlastně vůbec nechápete. Co to jako, kdo to navrh, kdo to nadizajnoval, tyhle ty věci. Jo. Pak my jsme ještě byli v Číně, nebo Hongkong, že to je vlastně nějaký dneska už Čína. A tam mě vždycky fascinuje v té Číně, já vždycky úplně ztratím veškerý už jako naděje. Tam třeba když se bavíme o těch plastech, tak takový to jako trojí nebo čtverý plasty. Si koupíte, prostě holky kupovaly nějaký bonbony pro spolužačky do školy. A teď máte pytlik. V pytliku je další pytlik, pak je malý pytliček, v kterém je bonbon, a to ještě zabalený do dalšího plastu. To si říkáte, no prdel, co to je? Jo, a zase to někdo vymyslel s nějakýma prostě hodnotama. No a tak dále. Tak prostě chci říct, že jde o naše přežití a že musíme hybnout zadkem, pokud 2080 jste říkali. Jo, ty vado. Zajímavý třeba bylo, jo, je pocit, že fakt, když se vemete, že švédská holka a šéf katolický církve jsou víceméně jediný, kdo tady jako volá po nějaký změně, tak vidíte, v jakým jsme popření vlastně reality. Kdy, já nevím, na všech těch plážích, co my jsme byli, tak co já jsem se dočet, tak do roku 2040, 50, on se strašně zrychluje, takže nikdo pořádně není schopný odhadnout, tak prostě ty pláže nebudou. Ty beach houses, co si tam lidi furt budujou a ty za šílený ceny, tak si říkáte, ty vole, to fakt jako nevěděj. Nebo já nevím, 2/3 Makau vznikly na zasypaném oceánu. Hongkong to samý, prostě to území se tam rozšiřuje, furt to vlastně jako se zvětšuje, ale je to furt ve stejné vejšce. Říkáte, tak buď se ty věci úplně zbláznily a lžou, anebo jsme úplně se zbláznili my, nebo jak to jako je. Tak nevím. Tak jenom doporučuju, zjistěte si, jak to je, ale ne v knihách Václava Klause, prosím. Tam ne. No. Když bych měl ještě říct, proč mi přijde podstatný se věnovat tomuhle tomu tématu, tak tady mám ještě to, jak se nám rozevírají nůžky mezi bohatýma a chudejma. Víte, že dneska 8 nejbohatších lidí. To je tohle. Když byste se nedívali na ten mikrofon, vidíte ty prsty, 8, vlastní tolik, kolik 3,5 miliardy. To je tak blbě. Kdo jste studovali sociologii, tady asi máte, tak víte, že čím větší nerovnost, tím nižší kvalita života ve všech sledovaných parametrech. To je veliký problém. Míra svobody, když se podíváte, o tom už jsem mluvil, v průměrné firmě je jako v roce 1973 v Československu. A už jsem to tady zmiňoval, ty dovolenky, propustky, to, že prostě tam máte nařízeno, co a jak máte dělat. Tak v čem je problém? Vidíte nějaký jakoby společenský problém toho fenoménu, toho, že vlastně nemáme demokratické firmy a školy? Ono to je vlastně copy-paste školního systému, který je úplně stejný. Že tam je taky šéf, učitel a podřízený žáci, který mají hákovat od do výměnou za známky a vidinu povýšení. Vidíte tam nějaký problém pro nás ostatní, nebo ne? Je to zvyk potom,
který nás ostatní ovlivňuje jak? V čem by nám to mělo vadit? Nevíte nebo nechcete říct? Já si myslím, zkuste o tom přemýšlet, sledovat to. Myslím si, že pokud trávíte většinu svýho bdělýho života, a ono to je od pondělí do pátku stále většina, od 6 let už, kdy máte ještě bohebnej mozek, v diktatuře v životě nemůžeme mít demokracii přeci. Pokud vám od pondělí do pátku někdo nařizuje, co máte mít na sobě, jak se máte chovat, kde máte být v kolik, s kým můžete dělat, za kolik, tak jak můžeme tady vlastně jakoby fungovat demokraticky jako společnost? To nejde. To prostě nejde. No a poslední je taky to číslo, který už jsem říkal. Prostě 9 z 10 lidí práce netěší. To je přeci šílený, nepřijde vám to. 9 z 10 studentů netěší se sedět v těch lavicích. To, nechci se ptát, jestli vás to tady těší, jo, nebo jak moc. Slyšeli jste termín práce na hovno? To je termínus. Slyšeli nebo ne? Bullshit jobs v originále. Až polovina lidí, branže podle branže, v západním světě říká, že pokud by jejich práce přestala existovat, tak si toho buď nikdo nevšimne, anebo se ty lidi, kterým ta práce má sloužit, ještě zaradujou. Jakože, oni dlouho nevolali, jo, nebo už to nedělají tyhle, no, tak to je paráda. Různí ty exekutoři a telemarketéři a různí manažeři a různí reklamní branže, spousta prostě zbytečný práce existuje. A jak to může někoho těšit? Jo? Takže těch důvodů, proč se tomu věnovat, který mají vliv na nás všechny, na to, jak se žije v té naší společnosti a obecně v celé té západní civilizaci a obecně pak na této planetě, jako pár jich je. Takže jako hlasuju pro to, aby jsme fakt zkusili přeměnit to, jak prostě podnikáme a obecně, co je ten náš takový ten neviditelný systém, který určuje to, proč prostě chodíme do školy, proč. Tak. 17.34. Můžu ještě, nebo dáme slovo Nataše, nebo jak? Baví to někoho teda? Tam některý tady pán třeba v červený už jako... Přemýšlíte nebo... Protože některý, když jsem radši, tak přemýšlel jsem zjistil, já jsem taky na tom takhle. Tak přemýšlíte, nebo jste naštvaný, nebo vás to nebaví, nebo přemýšlíte. Děkuju. Bych měl zpětnou vazbu a věděl. Tak jo, co je to firma? Když se teda bavíme tady, slušná firma. Organizace je dobrý slovo, protože organizace může mít mnoho forem, jedna z nich je firma. Já si to definuju jako právě organizaci, která má těchto těch 5 entit. Jsou tam vlastníci, kteří z toho potřebují mít z toho, co potřebují, pak jsou tam zaměstnanci, kteří tam chodí proto, aby měli nějakou smysluplnou práci za důstojnou mzdu, zákazníci, kterým by produkt nebo služba té firmy měla zlepšovat život, neměli by být nemocnější po požití toho produktu nebo služby a ta firma by neměla zákazníkem manipulovat. Jsou tam dotčené komunity, to znamená, že pokud máte někde továrnu, tam smrdíte kamionama nebo autama, tak tam máte nějakou zodpovědnost toho vyplývající. Řadil bych tam i stát. A je tady samozřejmě planeta, kam my chodíme dneska jako do bezedné ledničky. Takže taky je tam nějaká zodpovědnost, která z toho prostě plyne. No, jak je to dneska? Když se podíváte na tu typickou konvenční firmu a vztáhnete si to k těmhle 5 entitám, tak skládá typická firma dneška účty všem těmhle 5 nebo kolika? Komu? Takže absurdní zbytečná otázka a mě to nedá se nezeptat, jak neodpovídáte. Vlastníkům, že jo? Jak se definuje zákonník dneska? Co je to podnikání vlastně? Jak byste definovali podnikání? Tečka. Důležitý, aby to bylo legální. A tečka. Nemusí to prospívat nikomu. Pokud to škodí a každý podnikání škodí. Taky, pokud jste na to ještě takhle nenahlídli, prosím, zkuste si toho všimnout, že život každého z nás má nějaký vliv na ostatní. A život jednotlivce má zpravidla, já nevím, život Petra Kellnera možná, nebo jak se jmenuje Jair Bolsonaro, to pravděpodobně bude člověk, jehož vliv bude asi největší na této planetě, pokud se mu podaří vyrubat amazonský pralesy, tak jak to plánuje. Tak každopádně si myslím obecně, že vliv firmy je větší než vliv jednotlivce. A
Jo, mám tady termíny, taky myslím z Jirkových úst jsem to zaslech. Sociální firma, zodpovědná firma, společensky prospěšná firma, slušná firma, dobročinná firma. Jsou ještě nějaké tyhle ty hezké přívlastky? A pokud ne, proč je vymýšlíme? Co to jako je? Co to má být? Nebo co to říká? Já tam právě slyším, tak jako když se do toho proužíte, tak zjistíte, že většina firem je asociální, neprospěšná, nezodpovědná, nedobročinná, neslušná, že vlastně v těch přívlastcích najdete popis té dnešní reality. Stejně tak, jak máme biopotraviny, že jo? Tak jaký jsou potraviny zbytek? No chemo, že jo? Prostě pesticidy, Ečka, veškerý tyhle ty jako vysoce průmyslově zpracovaný náhražky, kosmická strava. No. Tak je taky zajímavý se na to možná podívat přes tohle. Když se podíváte do školního systému, tak máte taky alternativní takzvané školy, že jo. Co to je? Že jo, tohle je taky alternativa. Nataša podniká dost alternativně. Alternativa té většině, že jo. A co dřív, když se podíváte do minulosti na spoustu oblastí lidského života, tak byla taky spousta alternativ, které se vlastně staly mainstreamem. Což je to, co potřebujeme udělat. Potřebujeme, to jsem to sem napsal, jo, že dnes firma existuje proto, aby maximalizovala zisk vlastníkům a škody přenáší, nebo vlastně důsledky podnikání na ostatní. Co my potřebujeme udělat, je posunout se k tomu, aby firma podnikala, existovala proto, aby opravdu prospěla a přebírala zodpovědnost za důsledky svého podnikání. Jestli třeba jednu věc si odsud chcete odníst, ať je to tohle, prosím. Plus třeba tohle, proto jsem to sem napsal. Jestli to teda ještě někoho baví. Co? No, ta externalizace, já nevím, bavíte se tady o tom ve škole? Měli jste to jako téma? To je tak zajímavý, jako když přemýšlíte, já teď třeba fakt ten týden jsem ležel ve stínech podnikání a to jsou jako hrozný věci, na který narazíte. A úplně se vám chce blade out jíct. Zjistíte, to jsem neříkal moc složitě, ale 4 příklady tady mám. Třeba Amazon a Walmart jsou takový pěkný firmy. Walmart největší firma na světě, Amazon vlastní nejbohatší chlapík na světě. Tak možná víte, pokud se o těchto firmách bavíte, protože je zajímavý se na ně podívat, tak velká část zaměstnanců dělá za tak nízký mzdy, že jsou pod minimem a musí potom ve Spojených státech především být na podpoře. Tím ty firmy vlastně zvyšují zisk a externalizují důsledky těchto praktik na stát. Stát pak doplatí to, co ty lidi potřebují pro to, aby mohli vůbec žít nějaký důstojný život. Pak mě zaujalo, nedávno byl nějaký přehled o největších znečišťovatelích v Evropě, byl tam Ryanair, zaznamenali jste. Obecně fenomén levných letenek, kdy taky veškerý to CO2, co to vyprdí a veškerý ten smrad, tak se vlastně jako přenese na nás ostatní. My tady budeme žít, že jo, vy tady budete žít 2080 v těch padesátkách na té poušti. Ale vlastně Ryanair dneska má letenky, doletíte do Porta za 800, to je dobrý, ne? Nekup to, že jo, tak dáme Eurovíkend, dáme další Eurovíkend a lítáme, protože žijeme v systému, kde jde o tohle. Jde o to být první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, jde o ty žebříčky. Zbyněk Frolík, říká vám to jméno něco? Společnost Linet tady založil. Tak jednou na nějaký přednášce jsme se ho ptali, proč furt kupuje a prodává ty firmy. Že to je takový sport, kupovat a prodávat firmy. Tak říkal, že se považuje za ekonomického sportovce. Že pro ně je to sport. Být první, druhý, třetí, čtvrtý. On nějaký sedmý nejbohatší Čech teďka. Já nevím, jestli jste se někdy zamysleli, proč ty lidi, když už mají takových peněz, proč furt vydělávají, proč už jako, a pak na druhé straně darujou zase. Všimli jste si, že podnikání je oddělený od charity. Všimli jste si, že je to trošku jako podivný, jestli to neheknout a neudělat prostě slušný podnikání, kde nemusíte drtit v ostatní a pak si to někde vykupovat. To mi, je mi rozumět trošku? Cigarety jsou zajímavé. Když se podíváte na Světovou zdravotnickou organizaci, tak tam najdete, dneska už přiznáno po těch letech, že cigaretový průmysl zabije každého druhého zákazníka. To je zajímavé, že můžete mít legální branži, která zabije každého druhého zákazníka. Ročně 7 milionů lidí. Když se porovnáte s tím, kolik lidí umře na silnicích a jak moc se bavíme o tom, kolik lidí umře na silnicích, to nic. Kolik lidí zemře na vrub terorismu, teďka Sri Lanka, Christchurch,
tak je to vlastně nic, ten terorismus v porovnání s tím, kolik kuřáků se uhulí. A poslední příklad hezký tady z našich končin je Kofola. To mě taky jako, to je taková krásná česká značka, vlastně to jako milujeme, vzlížíme. Je to zodpovědná firma, dokonce je v nějaký asociaci. Tak v jednom litru máte 20 kostek cukru, maximální povolená dávka, aby vás to nezabíjelo, tak je 15. Plus je to v PET lahvi. Tak zase jenom ten cukr, není žádná cukrová daň, ještě v mnoha státech se to zavádí, ale vlastně zase jsme to my, kdo si pak zaplatí ty infarkty, rakoviny, cukrovky a tyhle ty věci. Rozumíte mi trošku, co se týče těch externalit, a to je potřeba stopnout, to se prostě musí zastavit, je nutný, aby jsme se naučili, co je to zodpovědnost. A to je možná asi poslední, s čím chci skončit, a to je, co to je vlastně svoboda. Já už jsem tady říkal, ty kuřáci, někdo si to vykládá takhle, já nevím, jak se na to díváte vy, co je pro vás svoboda. Svoboda podnikání nebo svoboda obecně. Já se nemůžu rozhodovat. Ještě jednou? Můžu se rozhodovat o tom, co budu dělat. Všimli jste si toho, jsou hrozně jako krásný slova. Zodpovědnost, co je v kořeně toho slova? Zodpovědnost. Všimli jste si, co tam je? To je naše schopnost odpovědět na potřeby druhé. Aby jsme byli schopni odpovědět na potřeby druhých, tak potřebujeme být ohleduplní. Možná ne úplně plný, aby jsme nenarazili, ale ohleduplnost je krásné slovo. Ohleduplnost. To znamená, že nemůžeme koukat jenom na sebe, ale musíme se podívat i na ty druhý. To jsou tyhle ty, co oni vlastně potřebujou. Pak je taky důležitý krásný slovo spolech. Je na vás spolech třeba, jak tady sedíte? Ne. Víte, jak jsou takový ty, buď to hrajou, buď se to hra taková, hraje se to buď děcka, to hrajou, anebo manažeři na team buildingcích. Jeden stojí a druhý padá. Víte, co myslím? Tak padá, zkoušeli jste to všichni, víte, o čem mluvím. Tak padáte, když věříte, že vás nenechají žuchnout. Jste tak spolehliví, že se na vás zalehnout? To je právě ono. A pokud tohle funguje, tak teprve potom vám ty ostatní dají svobodu. Protože jsme, pokud se neostěhujete do lesa, když budete někde v lese, tak tam si můžete ječet a rubat, kopat do stromu, můžete dělat, co chcete, ale pokud jsme v lidském společenství, tak je to třeba jako v Sudbury. Možná příklad dám ještě. Znáte Sudbury? Nejdemokratičtější škola na světě. To je instituce, vzniklo to 60. let a v Massachusetts, dneska jich je X po světě a fungují tak, že máte třeba 150 děcek od 5 do 18 let, nejsou tam dospělí, nejsou tam osnovy, není tam povinný, tam není žádný vyučování vlastně. Jsou tam dvě základní pravidla. Pokud chcete být součástí té školy, tak tam musíte od do být, jsou tam nějaký časy, kdy tam musíte být a můžete si dělat, co chcete, pokud nenarušíte svobodu druhých. A to je ono. To je to, co se potřebujeme naučit. Potřebujeme se naučit zodpovědnost. Jestli zase můžu, jak jsem tady říkal, tohle si z toho vemte, tak jestli něco, pojďme kultivovat, tak je to tohle. A to proto, že jak tradiční rodina, tak především škola a ty firmy nás vedou, i stát, vlastně, když se podíváte na stát, tak nás vedou k poslušnosti, ne k zodpovědnosti. Poslušnost znamená, že je šéf a podřízený. Že státní úředník je nadřízený dneska, učitel je nadřízený, klasický šéf ve firmě je nadřízený. A pokud je někdo nadřízený, tak podřízený by měl být poslušný, že jo, podle toho, jak si to definuje nadřízený. No a to se pak nikdy ale nemůžeme posunout ke svobodné společnosti. Tak bylo to někomu k něčemu? Jo, jako by kontext. Já teda poprosím, teďka normálně zlomíme tušku, poprosím Natašu, anebo jestli chcete něco probrat, pojďme to probrat. A tam je nějaká ruka, tak zkusíme, že bychom chvilku, pak dáme teda slovo Nataše a pak to můžeme probrat dohromady, celý to téma. No, protože oni se od malička vedou sami. Můžeš zopakovat,
Jo, jaký, otázka zní, fajn, máme tady Sudbury od 5 do 18, paráda, zní to hezky, ale má to vůbec nějaký výsledky? Si to takhle překládám, no jasně, že má. Zagooglujte, Sudbury. Pokud byste chtěli tady navštívit nějakou českou, tak Donum Felix v Kladně existuje. Fenomenální zážitek, pokud jste někdo ještě, nebo i blbý Montessori nebo Waldorf je prostě zážitek. Pokud jste někdo prošli tradičním školstvím, kde stojí chytrej a míň chytrý, tak najednou prostě vidíte šestiletý děcka. Mí děcka chodí do Montessori třeba a pro mě do dneška je zážitek, když tam přijdu a vidím malý šestiletý děcko, který si tam někde maká v koutku samo, bez toho, že by ho někdo hlídal, protože základní svobodou v těchto systémech je rozhodnout si, co, zase spolu rozhodnout, spíš než rozhodnout, co, kde, kdy a s kým budu dělat. A prostě to funguje. Pokud jste to nezažili, musíte to vidět. To se nedá říct, si myslím. A myslím si, že především jsou to lidi šťastní a zdraví, kteří nejdou po úspěchu, po takovým tom klasickým úspěchu. Úspěch, krásný slovo jinak. Všimli jste si, když se udělá ú, spěch, když se udělá s, pech, když se udělá p, ch. No, tak ty lidi žijou trochu jinak. Tak tolik k Sudbury. Ještě nějaká další otázka tady k tomu, nebo se půjdeme podívat na to, jak funguje Tierra Verde. Jinak Tierra Verde, taky už to tady padlo, mně přijde, že jestli něco potřebujeme, tak to jsou konkrétní československý příklady, který můžeme prostě okopčit. A vy máte tady veliký dar, pokud vy jste z Brna, nebo tak nějak tady, jako asi, tak prostě mně přijde, že to je jako dar, že tady Tieru máte, protože to je vlastně stělesnění všech těch teorií, Jak by to podnikání mělo fungovat, aby prospívalo a aby neškodilo, nebo pokud škodí, jakože taky škodějí, tak aby za to přebírali postupně prostě zodpovědnost. My tiskneme knihy, tak taky, že já jsem vám přinesl tady, já jsem říkal Jirkovi, když tak si nechte kolovat, jestli chcete, jsou dvě nejlepší knihy k tomuhle tématu, jestli můžu doporučit, Budoucnost organizací a Zodpovědná firma, tak si to tady pak nechte v knihovně. A samozřejmě, já třeba dodnes nevím, odkud berem papír na to a jaký to má CO2. Už jako vím, jakou máme tiskárnu, ale nevím do té tiskárny, odkud se to dostává, jak je to dneska prostě spletitý. Tak to se třeba snažím zjistit, tak abychom mohli líp převzít zodpovědnost za další jakoby škody, který děláme. Tak přidám slovo Nataše, pojďme se podívat na Tieru a pak pojďme to trošku ještě probrat, pokud budete chtít. Jo, a děkuju. Mě to bavilo, tak si myslím, že to možná... Tak jo, tak dobré odpoledne. Já tady mám teda prezentaci, čekám, až se rozsvítí tady technika, ale já bych chtěla navázat možná na pár slovy na to, co říkal Tomáš, protože Tomáš je pro mě vždycky velmi inspirativní, už jsem ho slyšela mnohokrát, ale pokaždý prostě mě to baví. Ale některé věci v podstatě vlastně vnímám trošku jinak a možná je to tím, jak říkají někteří, že vlastně optimista je jenom blbě informovaný pesimista, ale vlastně mi to umožňuje dělat to, co dělám, a zejména to, jak to dělám. A to, co já vám tady ukážu, máme tady nějakou prezentaci na téma obalů Zero Waste a je to vlastně jenom nějaká kulisa, vůči které bych vám chtěla třeba promítnout kousek toho našeho příběhu. A já třeba jsem optimističtější v tom, co říká Tomáš, že vlastně, když každý něco dělá, že jsme vlastně jak ten kolibřík a že to vlastně nemá vůbec žádný dopad. Já se na to ráda dívám tak, že každý z nás je ten kolibřík, který vlastně lítá a hasí ten les, ale zároveň s každou tou cestou, prostě nad ten hořící les, s tou kapkou vody v tom zobáčku, vlastně měníme nějakou energetickou stopu tady v tom poli, jo? Protože my tady žijeme prostě v nějaké jednotě, ať se nám to nezdá, ať si třeba často připadáme úplně jako osamocení nebo vlastně odříznutí od všeho, tak žijeme prostě v nějakém energetickém poli a každá věc, kterou uděláme, a zejména ty věci, které děláme vědomně, to znamená, ten kolibřík se vědomě rozhodl, že bude dělat něco, co nikdo jiný nedělá, byť může mít pocit, že to nemá vůbec žádný smysl, tak tím mění nějakou energetickou stopu v tom nastavení toho pole. A tím, že tu stopu změním, že se ta stopa postupně mění, tak vlastně umožňuje potom dalším kolibříkům, kteří budou lítat na ten les,
aby to, co budou dělat, tak aby mělo daleko větší dopad, než teda ta jedna kapka vody v tom zobáčku. Takže to je vlastně to, co dává mně optimismus, že to, co děláme, tak má smysl, protože jinak jsou to fakt jako drobounký kapičky nad hořící les. A ještě bych se tady chtěla k jedné věci vyjádřit, co Tomáš říkal, že vlastně neví, proč ten pan Frolík kupuje pořád ty firmy a sportuje. Já se na to dívám zase trošičku zase z nějakého jiného pohledu. Ono se to změní, tohle všechno se změní, až vlastně my pochopíme, že to, za čím se ženeme a to, co hledáme, vlastně jakoby to uspokojení vně nás. Prosím? No, my vlastně pořád vlastně jako ženeme se za nějakou chiméru, protože ono tam jako to není, jako ono to tam jako nikdy nenajdeme. Jo. My hledáme něco, co máme vlastně úplně někde jinde a my máme prostě ten zrak upřený blbým směrem. Jo. A on ve skutečnosti ten člověk, který tady tohle toto vlastně drivuje tady a ti lidi, kteří mají tu velkou moc, kterou je podložená tím, že mají třeba velký majetek nebo mají velké schopnosti, tak samozřejmě to dělají v daleko větším rozsahu, ale dělá to vlastně spoustu, nebo téměř každý, že se snaží vlastně to štěstí najít vně sebe. A ono, ten zlom v podstatě nachází, nebo začíná v momentě, kdy si uvědomíme, že vlastně to není vně. Jo? A kdy zjistíme, že ta spokojenost vlastně může přijít vevnitř a v momentě, kdy si sáhneme na to, že můžeme být spokojení, v nějakém momentě vlastně u nějakého uvnitřnění, tak nás přestane drivovat, přestane nás štvát, vlastně, myslím štvát jako štvát někam dopředu, to, co je vně nás. Jo. A já si myslím, že to je přesně ten moment totiž, kdy se z nějakého podniku může stát nějaký jiný podnik, jo. Pokud je ten člověk v nějaké takové roli, že má možnost něco ovlivnit. Ono se potom dost často může stát, že když takový podnik mám a dojdu k nějakému takovému posunu, dejme tomu vnitřnímu, tak vlastně jediný, co mě zbývá, tak je ten podnik rozpustit, protože ten podnik je prostě beyond repair. Jo, není to prostě něco, co by se dalo reformovat. Mluvíme tady o té Kofole, je to i pro nás, je to dost velký téma, máme v ní nějakým způsobem záhadný všichni poměrně dost blízko. Já jsem nedávno teďka, mám kamarádku, která měla v Kofole na prezentaci, byla pozvaná na nějakou konferenci, jak bude vypadat svět v roce 2030. A ona měla tam část o výživě, takže se tam bavili i o tom cukru, že, a tak dále. A takže Kofolu zjevně tady tyhle věci zajímají, ale oni ví, oni tuší, protože my známe i nějaký toho majitele, oni tuší, že vlastně jdou na lodi, která jede vlastně do záhuby, že jo? Protože ta Kofola, to je prostě co? To jsou, já jsem teď zrovna dneska zhodou okolností psala něco o CSR kolegům a oni prostě dělají oslazený sračky prostě v plastové lahvi a ještě kradou vodu, která jim vlastně nepatří. Jo? Když to řeknu úplně takhle, doufám, že mě prominou. Tam v Opavě teda, až to uslyší. Ale jo, takže oni to tak nějak tuší, že prostě tam je něco blbě a snaží se tak nějak jako už jako manévrovat, ale vlastně v momentě, kdyby to plně dopadlo, kdyby si řekli prostě tak dobře, tak pojďme to fakt dělat tak, jak se má, aby jsme byli zodpovědní, no tak prostě tu Kofolu prostě hold nebudou moc dělat. Ale proč to vykládám, co mě přišlo strašně zajímavé, já jsem nedávno absolvovala nějaký výcvik stavění systemických konstelací, nebudu tady zacházet do toho, co to je. Ale je to nějaká metoda nějakého prostě osobního průzkumu nebo nějakého prostě osobního rozvoje. Takže tam bylo 30 lidí, kteří byli poměrně dost pokročilí, co se týče vědomí, uvědomění si sebe sama a vlastně naší role teda v tom světě. A když jsem řekla, že Kofola vyrábí sračky, tak se těch dalších 29 lidí prostě naježilo, protože jim někdo sáhl na nějaké naše národní bohatství, protože Kofola to je prostě jako super, jo, to jsme my, jo, a my ju prostě milujeme. Jo, tak jsem si říkala, tyjo, tak jestli tohle v téhleté komunitě lidí, kteří opravdu jsem přesvědčena, že jsou dál než ten průměr v nějakém nahlížení prostě na to, co má opravdu význam a co je jo, jakože v tom nahlížení na ten smysl, jo, tak to jsem si říkala, tak to máme teda fakt asi problém. Tak to jenom tak na úvod, na reakci na to, co vykládal Tomáš a já vám teďka, asi na to není úplně moc vidět, jo. Neskusíme zasnout třeba aspoň trošku. Tak hrozně plakat a ono si něco bude dít. No, asi je to lepší. Takže já vám povykládám příběh firmy, která vznikla v dubnu, to bylo teďka v tomhletom dubnu, je to bylo 11 let. Vznikla v mé kuchyni. Na začátku jsem v té firmě byla úplně sama. Po několika letech jsme v té firmě byli tři. Šlo to velmi pomalu.
Dneska nás 40, jak říkal Tomáš, ne, říkal to ne, to říkal někdo jiný. No, jsme v Popůvkách, ale jsme brněnská firma. A vlastně já, když jsem tu firmu začínala, já teda mám vystudovaný nějaký podnikání, jsem studovala mezinárodní obchod, takže nebyla jsem v tom úplně jakoby mimo, ale vlastně, když jsem tu firmu začínala, tak jsem vlastně vůbec nevěděla, co bude. Já jsem vůbec nevěděla, co chci, já jsem vůbec neměla žádný business plán, neměla jsem žádný podnikatelský záměr, říkala jsem si, vyzkouším to a uvidím. A začínali jsme tím, že jsem se před nějakou dobou, před tím založením té firmy s mým ex-manželem, tehdy odstěhovala mimo Brno, koupili jsme tam barák a u baráku byla zahrada, na zahradě byl septik. No a kdo ví, kdo žije někde se septikem, tak ví, že to je taková věc, do které pustíte vodu, do odpadu, do sprchy nebo do dřezu nebo do záchoda a ono to nateče do té nádrže, ale ta nádrž to nedrží, to není to taková ta nádrž, to se vyváží, ale všechno vám to vlastně protěká, prosakuje vám to do té zahrady. Což mě tehdy docela vyděsilo, protože jsem to neznala, tak jsem začala podstatně více než předtím, když jsem bydlela v Brně a pouštělo se to do kanalizace, řešit to, co do toho odpadu pouštím. A v podstatě jsem, že jo, takže praní, umývání nádobí a tak dále, i v čem umýváte sebe. Tady mi něco chybí. No a v podstatě přišla jsem, vyzkoušela jsem si tak něco, co se jmenuje mýdlové ořechy. Jsou to vlastně slupky stromů, který roste někde v Indii, v Himalajích. Za to nás taky všichni perzekují, že vozíme něco z takové dálky. Ale k tomu se, když tak můžeme vrátit, já vám vysvětlím, jak to je. A vlastně jsem zjistila, že je to dobrý na praní, protože je to naprosto přírodní látka a naučila jsem se v tom prát a pak jsem přišla na to, že bych to chtěla zkusit z toho prostě udělat nějaký biznis. No a za těch 11 let vlastně se stalo to, že my jsme ty ořechy nejenom začali vozit prodávat, ale děláme z nich výrobky, děláme z nich čistící prací prostředky, ale dneska vlastně ta firma dělá mnohem a mnohem víc věcí, když tak to prolítneme. A já bych to nechtěla tady pojmout jako produktovou prezentaci nebo jako nějaký promo, ale jde mi spíš o to, jak to děláme. A ono vlastně v tom kódu, v tom DNA té firmy už bylo to, že pokud chcete dělat něco, co má vlastně za smysl jednak dělat něco alternativně, protože to rozhodně není jednodušší metoda péče o domácnost, ale je to rozhodně šetrnější metoda, tak my máme vlastně v genu ty věci dělat trošku jinak. A já, protože jsem vlastně nikdy v životě nebyla nikde zaměstnaná, tak jsem neměla takový ty návyky, že jo, takový ty korporátní, že prostě musím něco jako dělat nějak a tak. Takže vlastně vždycky jsem měla takový ten pocit, že si ty věci dělám tak, jak chci já. A myslím si, že třeba ta zodpovědnost tam hrála dost velkou roli, protože jsem cítila, že ta zodpovědnost tam je. Takže jsem se ty věci snažila dělat tak, jak nejlíp jsem v tu chvíli dokázala vůči té planetě, vůči těm lidem, těm zákazníkům, který jsme měli. Tohle toto je taková vložka tady na začátek, možná skáču příliš do toho tématu jako rychle, ale je to naše proč. Byl to docela zásadní moment v tom, ani ne tak ve vývoji té firmy, protože my jsme to tak vlastně dělali vždycky, ale pro mě to byl takový aha moment, kdy jsem si uvědomila, že vlastně něco je jinak pro nás. A už to tady někdo řekl, že vlastně firma z definice podle zákona i vás za to můžou někde vytrestat, když jste manažera, neděláte to tak, vlastně slouží, je vlastně vozidlem k maximalizaci zisku. A prostě přišla jednou doba, někdy v polovině asi naší existence, že jsem si vlastně uvědomila, že my to máme opravdu jinak, že vlastně ten zisk není ten driver, ten náš driver tady téhleté firmy, ale že tím driverem je ta služba. A pokud tu službu budeme dělat dobře, tak ten zisk přijde. Jo? Protože to znamená, ten zisk je vlastně měřítkem toho, té užitečnosti toho, co děláme. Jo, ale rozhodně to pro nás nikdy nebylo to, proč bychom se rozhodovali, jestli budeme některé věci dělat nebo nedělat. To rozhodnutí je vždycky podle té užitečnosti té věci jako takové. A myslím, že tohle je naprosto zásadní, protože kdyby to takhle bylo u všech těch firm, tak v první řadě mnoho a mnoho firm prostě nebude existovat vůbec. A ty dopady, o kterých mluvil Tomáš, vlastně, že 90% těch škod vzniká už z toho designu, tak budou v podstatě úplně jiný. Tohle je jenom takový průřez s tím, co děláme, ale ono to není úplně moc dobře vidět, takže já se tomu nebudu moc věnovat. Kde nás najdete, vás asi taky úplně nezajímá, jenom prostě tím, že opravdu, nebo jenom chci říct, že nejsme úplně jako teďka už nějaká taková tady lokální firmička. Máme velký zákazníky, DMK, Metro, vyvážíme, já nevím, v podstatě možná do půlky států evropských. A
to naše, ta vlastně to naše proč, ta naše zodpovědnost se v tuhle tuto chvíli přenáší tady do nějakých takových oblastí, do věcí, kdy my vlastně vyrábíme produkty a uvědomili jsme si, že děláme něco, co by mělo pomáhat nějak ekologicky žít, snižovat dopady na to životní prostředí, ale že to balíme do plastu. Tak jsme se začali před pár lety zabývat tím, že vlastně zkusíme to dělat jinak, zkusíme se těch plastů nějak zbavit. A udělali jsme něco, čemu říkáme obalová evoluce. A vlastně u každého produktu, který máme, jsme vymysleli nějaký alternativní obal, který nebude plastový, nebo kde toho plastu alespoň bude méně. A nebylo to vůbec lehký, jo. Zase byla to ta věc, kdy vlastně zjistíte, že chcete to dělat jinak, chcete to dělat lépe, ohleduplněji, ale stojí to peníze. Každý ten obal až na jeden, tady na tomto obrázku, ten alternativní, je dražší a je náročnější na provoz, na balení, než ten původní plastový. Ty plasty bohužel opravdu jsou velmi jednoduchý, velmi levný a velmi jednoduchý a levný řešení pro spoustu spotřebních produktů. Ale co se nám povedlo za ty dva roky, tak jsme ušetřili nějaký 20 tun plastových obalů. A pokud si představíte 20 tun dutých plastů, tak je to 45 kamionů. A když jsme si to takhle spočítali, takhle zvizualizovali, tak jsme si říkali, asi to má smysl, jo? Protože my jsme vlastně jedna malinká firma, dá se říct, pořád jsme malinká, je nás 40. Jo, máme nějakých, já nevím, loni jsme měli nějakých 50 milionů obrat. Ale tohle toto je právě to, co si myslím, že má smysl vlastně komunikovat, protože bylo to o tom rozhodnutí, který my jsme udělali. Rozhodli jsme se, že budeme něco dělat proti proudu, protože to bylo dražší. My jsme nezdražili ty produkty, nepřenesli jsme to na ty zákazníky. Vlastně ty náklady jsme absorbovali sami, ale myslím si, že ten výsledek stojí za to. Byl to započítaný i tady ten náš teďka nová vlastně specialita, poslední dva roky prodáváme. Všechny ty produkty, které máme, ty čističe, prací prostředky, všechny si můžete koupit v bezobalové variantě, to znamená, že si přijdete s vlastním obalem tady do téhleté, do prodejny, která má tady tu stáčírnu, můžete si nabrat do vlastního obalu. Tady je vyobrazený, bohužel to teďka nefunguje, tady na téhlete, na tom počítači animace máme 150 míst dneska v České a Slovenské republice, kde si můžete ty produkty koupit bez obalu. A zase není to jednodušší pro nás, je to velmi složitý, je to pro nás složitý, je to složitý pro ty obchodníky, je to složitý pro toho zákazníka, ale zase bylo tam nějaké rozhodnutí na začátku dělat ty věci jinak, protože v tom vidíme smysl. A tím smyslem je vlastně jenom to, že netvoříme zbytečný odpady plastový, které jsou v podstatě neřešitelné. Tady jenom taková ukázka malinká, něco, čemu říkáme bezodpadová domácnost, ty produkty další, které děláme, tak vlastně slouží pro ty, kteří se rozhodnou, že doma nebudou tvořit zbytečný odpady, to znamená anebo zbytečný plasty, to znamená, jsou to produkty, které nahrazují plastové spotřebáky, a nebo který vám pomůžou k tomu, abyste mohli nakupovat bez toho, abyste chodili s těma šustivýma igelitama anebo s igelitovýma taškama do obchodu. Že to ale v podstatě všechno máme v sortimentu, protože jsme se rozhodli, že tím společným jmenovatelem těch našich výrobků vlastně je ta ekologická nebo alternativní domácnost. No a poslední věc, o které v podstatě velmi ráda mluvím, která je taková nejméně srozumitelná, nejméně jasná, je to, jakým způsobem nakládáme s našimi odpady, které vznikají. A to je ten design vlastně na tom začátku, kdy samozřejmě vy tady jako zákazník náš třeba potenciální vidíte to, že z naší firmy vychází krásný produkty, zabalený prostě v papírových krabicích, to znamená, netvoří se mnoho plastu zbytečného, produkty jsou ekologický, rozložitelný, neškodí, jsou netoxický, ale ten zákazník už nevidí to, že do té firmy druhýma vratama nebo těma prvníma jíždějí palety, které jsou plný, takhle, jak to tady vidíte, to je jedna paleta a několik třeba palet takových den, jak nám přijde, protože v těch pytlích jsou složený suroviny, nebo jsou suroviny, ze kterými to vyrábíme. Jo. A tomu se prostě nevyhnete. A my vlastně od samého začátku té firmy, v době, kdy jsem to fakt ještě měla doma v kuchyni a rozvažovala jsem to tam na kuchyňské lince do pytlíku, tak jsem si říkala, no přece to nebudeme vyhazovat. To je krásný kvalitní materiál, který je prakticky novej a dají se z něho, z toho se prostě musí dát něco vyrobit. A takže jsme od samého začátku začali vlastně uvažovat tímhletím stylem, kdy každý ten pytel poté, co byl vysypán a ta surovina z něho byla vsypána do těch jednotlivých obalů a prodána,
tak každý ten pytel dostal nějakou šanci na druhý život, jak my tomu říkáme. My jako mluvíme o tom jako o reinkarnovaných výrobcích. A vlastně z každého toho materiálu, každý má ten pytel, má jiné nějaké vlastnosti, má jiný materiál, ale z každého toho pytle vlastně jsme vymysleli něco, čím bychom tomu výrobku nebo tomu materiálu, jak říkáme, dali druhou šanci na život, pardon. Takže děláme z toho prostě různé tašky, obálky, složky do kanceláře a tak. Tohle mně připadá, není to samozřejmě aktivita ekonomicky zajímavá, jo, protože nás to stojí spoustu času, někdo se tomu musí věnovat, někdo ty pytle musí prostě vyčistit, rozřezat, teď se to musí někam zavést do nějaké dílny, většinou je to chráněná dílna, kde to dělají lidi s nějakým postižením, což je pro nás zase ještě přidaný benefit, protože mají práci, ale v každém případě je to poměrně dost velká zátěž, protože i když se nám někdy podaří, nebo takhle dáváme ty výrobky samozřejmě k dispozici k prodeji, ale většinou jich dáváme na promo. A takže to je, když byste to spočítali, tenhle ten cyklus tady tohohle výrobku, tak jsme v mínusu, jednoznačně. Nicméně pro nás je to marketing, dá se říct, je to nějaká forma vlastně sdělení toho, vlastně proč to všechno děláme, jo? Protože nebudeme vyrábět ekologické produkty a nebudeme prostě za náma zůstával prostě kontejner plný obalů, ze kterých se dá něco dělat. Takže tohle pro nás je vlastně komunikace o tom, jak si představujeme, že by to podnikání mohlo vypadat, kdyby vlastně si každý řekl, hele, pojďme přemýšlet o tom, jak to udělat prostě lépe, jo? Protože jak říká Tomáš, jenom tím, že jsme tady, tak působíme škody té planetě, jo? Ale zase na druhou stranu, já se na to zase dívám tak, my jsme tady z nějakého důvodu v té hmotě, jo? Na té planetě, takže jako tím, že prostě bychom neexistovali, tak zase nesplníme nějaký úkol, který zjevně tady asi máme, jo? Ale budeme-li to dělat vědomě, tak to všechno bude úplně jiný, jo? Protože si budeme si uvědomovat ty důsledky toho našeho chování. A i to, že někam poletím, ale poletím tam s tím, že vím, že vlastně to dobro, který tím způsobím, bude větší než ta škoda toho, nebo to množství toho CO2, který za sebou nechá to letadlo. Tak si myslím já osobně, že ta planeta na to bude reagovat úplně jinak, než když to dělám prostě bez toho, abych... nebo ne dokonce, ale když to dělám vlastně s tím záměrem, abych na tom prostě vyrubala co nejvíc toho zisku pro sebe nebo pro tu firmu. Takže tohle je vlastně taková ilustrace toho, že to děláme, i když tam vlastně není ten bottom line, tam prostě jako zjevně tady u tohohle nefunguje, ale když to sečteme všechno dohromady, tak to prostě funguje. Jo, tohle toto je křivka našich obratů. Jak vidíte na začátku, že jak jsem říkala, ta firmička byla malá, dneska je nás 40 a rosteme 70% PA, což je v podstatě pro nás na nějaké hranici zvládnutelnosti, protože prostě nám chybí lidi v tuhle chvíli, kdyby někdo měl pocit, že bude hledat práci brzy, tak jako, potřebujeme zhruba tak 10-20 lidí teďka. A to je jenom na tu ilustraci, že opravdu to není, jo, vlastně ta ekonomika nemůže být nikdy ten důvod, proč by to nemělo fungovat, že ono to fungovat bude, pokud tam bude správný ten záměr. A ještě tady mám jednu takovou věc, a zase to je, tím se vrátím vlastně možná obloukem na ten začátek, k tomu kolibříkovi. Jo. Máme opravdu možnost, jediná možnost, kterou jediný volební lístek, který máme možnost něco ovlivnit, tak je vlastně ta energie, kterou máme v té naší peněžence, jo? Protože ty peníze jsou energie nějakým způsobem získaná a zase nějakým způsobem vydávaná a my máme možnost každý den se rozhodovat o tom, komu, čemu, jakýmu produktu, jakýmu výrobci, jakýmu způsobu distribuce vlastně ten hlasovací lístek dáváme. Takže já jenom vás tím chci pozbudit k tomu, zkuste si, a vy jste tady na biznisové škole, to znamená pro vás by to neměl být takový problém, zkuste si prostě představit, když si něco kupujete, jak ta věc vznikala, jakým způsobem vám bude sloužit, co se s ní stane, až vám doslouží. A zkuste si jenom udělat tady tohle mentální cvičení. A ono je to hrozně užitečný, protože ono ze začátku to možná bude těžký, protože nebudete třeba vědět. Ale podle mě jedna z nejdůležitějších dovedností, kterou dneska můžeme získat, a vy tady určitě v té škole jste dobrovolně všichni, a můžeme se v ní všichni cvičit pořád dál a dál, tak je vlastně klást si otázky. Protože v momentě, kdy si začnete klást otázky, tak začnete automaticky hledat i ty odpovědi. Že? A ono, ta odpověď má vždycky mnoho a mnoho vrstev. Jo? Vy můžete jít prostě do nějaké úplně jakože, do nějaké úrovně jakoby, nějaké, ale pak vás to nedá, pak vám to nedá, začnete si ty otázky klást prostě dál a dál a vlastně přijdete na to, že třeba s tou vodou, že?
flaškovaná voda. Super, koupím si prostě v supermarketu flaškovanou vodu. No ale co, zkuste si udělat tohle mentální cvičení, třeba s tou lahvovanou vodou. Jo, zkuste prostě přemýšlet, co to má všechno za dopady. Kde se ta voda bere, jo, co to je za vodu. Je to voda z kohoutku, často to bývá voda z kohoutku, ale někdy to taky není voda z kohoutku, je to voda z ledovce. Komu ta voda patří? Patří té firmě, která tam těží, která si koupila nějaký prostě tam vykolíkovala si nějaký pozemek a teďka tam rube vodu, která tam prostě vznikala několik milionů let a pak ji prodává se ziskem, jako je to v pořádku. A klaďte si ty otázky, jako to v podstatě je to je vlastně ten motor k tomu, abychom se vlastně dobrali toho, proč to vlastně všichni děláme. Takže jo, tady ano, máte když tak takové malé promo. My tak nepromujeme ty produkty, jo, to je zájem dost velký, ale my potřebujeme hlavně nové kolegy. Takže tak, já bych tady mohla samozřejmě vykládat tak, jak Tomáš, ještě dlouho, nechci vás už nějak znepokovat dál, takže vám děkuju za pozornost a... Půjčí mikrofon. Tak já děkuji našim dvou hostům. Já myslím, že ty informace byly opravdu zajímavé. Někdy byly provokativní a každopádně mohly být i inspirující. Záleží, kdo si co z toho vezme. Mě jenom napadlo v té souvislosti, že řada z vás jsou třeba v době, kdy tvoří bakalářské diplomové práce, které odpovídají nějakým podnikatelským záměrům, že tam formujete své nápady. Takže zrovna toto je taková jako zvláštní cesta, která by vás mohla i jako posunout, i inspirovat, a ne v nějaké jako plné váze a jako by všechno změnit, jo, překopat, ale třeba nějakým způsobem jenom posunout a do budoucna skutečně teda takový základ vytvořit, kdy člověk přemýšlí o věcech, jak přemýšlí. My na Newtonu máme jedno heslo, znáte kolegu Jirku Koleňáka, často on ho říká, mně se velmi líbí, nebo takový heslo, citát je to, aby ti, kteří říkají, že něco nejde, nezavazeli těm, kteří už to dělají. Toto je úplně typický příklad toho, že my jsme často jaksi formováni tím, že prostě něco nelze, jo? Je to prostě nějaká chiméra. Jenom krátká poznámka, pak bych nechal prostor nějaké diskuzi. Před týdnem vyhořel Notre Dame a během dvou dnů miliardáři světa zhromáždili, a teď já úplně snad možná, ale 600 miliard dolarů, že dají 600 miliard dolarů na opravu Notre Dame. Během dvou dnů. Najednou se ono to je samozřejmě sympatický a přínosný, ale ukázalo se, jak ta sláma čouhá z bod, že když najednou někdo chce, tak se dějí velké věci. A já si často, a možná z výuky vy tak trošku i to cítíte, i třeba když třeba máme spolu výuku, že si připadáme jak pionýři. Jakoby v nové jsme úplně situaci, takové dějinné, že skutečně na planetě se odehrávají nevratné procesy a pokud se nezmění naše myšlení, které bude přetaveno do nějakého konání, tak budeme žít ve světě, který by se nám moc nelíbil. A máme ty hodiny, jo, často třeba jsme, že už je po 12. někde říkají, že ještě je před 12. nebo jsme přesně na té 12. A každopádně ideální tedy čas na to, abychom něco měnili. A mně přijde ta cesta, tak jak jsme to tady slyšeli, že to je opravdu způsob, který je tvůrčí a který dokáže ty věci měnit. Takže to já bych jenom tak okomentoval. Já velmi děkuji a kvituji za to, co jsme se dozvěděli. Nicméně, ať to samozřejmě není monolog, pravda vzniká z dialogu, tak já bych nechal takový prostor vám, jestli máte dotazy k obou našim hostům, jenom ptejte se, a protože sledují nás v éteru neznáme anonymní oči, tak oni by neslyšeli ten dotaz, tak my ho vždycky nějak jako zopakujeme a naši hosti by vám zodpověděli. Takže určitě máme tak ideálně hodinu a čtvrt jsme mluvili, takže určitě na tu půl hodinu před večerem, než půjdete někde do kavárny a budete dumat nad tím, co jste slyšeli, takže ideálně teďka máme ten prostor na dotazy. Tak já to teda se zhostím toho úkolu, že tak nějak budu rozhlížet a předávat mikrofon, jestli to takhle může být. Je nějaký dotaz k našim hostům? Já mám dotaz na
písemnou prosbu, jak byste uváděl vlastně tu spojitost svobodné firmy a vlastně toho CSR, nebo té zodpovědnosti planety a tak dále. Dokázal byste k tomu trošinku víc vlastně říct, protože já když jsem sem dneska přicházel, jak jsem tak jako to bral tak, že vlastně jedna věc je svobodná firma, to jak já jako zaměstnavatel jsem můžu chovat zaměstnancům a tak dále. A měl jsem tak nějak vedle jako to, jak bych se měl chovat planetě a tak. Prostě bral jsem to jako oddělený téma. Takže jestli to chápu správně, termín svobodná firma, jaký vztah to má k firmní zodpovědnosti lomeno CSR? Jeden, já to zkusím nějak říct, bych to říkal složitě, tak mě zastavte. Jeden z principů, tady je totiž, nebo jak to říct, z principů asi mýtů, na kterých stojí náš svět, je mýtus o oddělenosti. My jsme uvěřili tomu, že mysl máme oddělenou od těla a od duše, my dva jsme oddělení, já jsem oddělený od přírody, dějepis je oddělený od zeměpisu ve škole, prvňáčci od druháčků, když jdete do nemocnice, tak orlo je oddělený od kožního, všechno je to hezky v takových jakoby škatulkách. Všimli jste si? My jsme v takovém jako škatulkovém světě, což má nějaký svůj historický význam. V době osvícenectví jsme se do toho pustili. Svět začal být složitý, tak jsme si ho rozdělili na škatulky, až jsme trochu ztratili nit v tom, jak ono to spolu vlastně jako souvisí, že jo? Kterou teďka složitě hledáme. Že jo? Nárůst celostní medicíny teďka, protože vlastně spousta chorob v té západní medicíně, vlastně nevíme, co se to jako děje. Že jo? Jediný, co umíme, je řezat, dávat nějaký chemo, prášky a tečka a končíme. Proč o tom mluvím? Je svobodná firma, tak jak já si to definuju, nebo svoboda v práci, řeší zájmy těchto dvou skupin. Vlastně. Je jako fajn, aby to bylo jako zákazníci, ale pokud tě nějak manipulujem, není to úplně podstatný, komunity, to je jejich svoboda, si to ohlídají a planeta vás nezajímá. Takže pro mě je to oddělený od toho CSR, je slovo, z kterého mě úplně bolí břicho a otvírá se mi kudlička v kapse, CSR. Protože CSR, tak jak se ten termín většinou chápe, tak je nástroj marketingového oddělení, lomeno PR oddělení, kde vlastně se jakoby leští mediální obraz. Jo, že typicky McDonald's zabíjí lidi tím, co dělá, a pak podporuje dětský fotbal a má recyklovatelný kelímky. I ten Philip Morris, který zabije každého druhého zákazníka, má hezkou nadaci dobročinnost. Všimli jste si, co je opakem dobročinnosti? Dobročinnost, zločinnost. Ono jenom je potřeba si to pojmenovat. A já jsem vděčen za to, že jsou fóra, na kterých je možný už vlastně hovořit o tom, že fakt třeba ta Coca-Cola, Coca-Colu jsem teď studoval, taky geniální, když vlastně jako sledujete ty detaily, zaujalo mě třeba, že píšou na svých stránkách, že jsou ve více než 200 státech a oblastech na téhle planetě, pak kouknete, kolik vlastně je států a teritorií, tak je 198, že to začíná i na takových jako malinkých věcech. Takže si myslím, že ze svobodné firmy, zodpovědné firmy a další škatulky se musíme dostat k nějakému celostnímu pohledu. To je asi moje jako složitá odpověď. A to ale obnáší to, že úplně vyměníme ty základní principy, na kterých stojí náš systém. Třeba mýtus svobodné vůle. My věříme v liberalismu, že se rozhodujeme sami svobodně, nezávisle na ostatních. Ale to, jak jste si dneska všimli, vy tady IKEA experiment, že to úplně tak není. Že dost často sedíme, protože se sluší sedět, že jo. Nebo mluvíme nahlas, protože se mluví nahlas. Že je tady takovej, jako máme v telefonech třeba, nebo v kompech, je operační systém, víte všichni, bez kterého by to nejelo, ty apky. Vůbec. Stejně tak v lidské společnosti, v každé lidské společnosti je nějaký takovýhle operák, který my jsme dneska v bodě, kdy musíme zásadně upgradeovat. Potřebujeme úplně jiný level. A zase bez toho operáku my jako jednotlivci, on ten operační systém popisuje, jak se máme chovat v různých situacích, jak se muž chová k ženě, dospělí k dítěti, jak se chováme ve škole a tak dále. Tak bacha na to, čemu nás naučili ve společnosti věřit. Protože spousta těch věcí jsou fakt vědecky nepodložené mýty. Já jsem dlouho teďka nebyl s lidma, tak promiňte, že... No. Tomáš, vy dneska máte firma, vlastně hledat cestu, jak fungovat. Tomáši, vy pomáháte firmám hledat cestu, jak fungovat. Úplně ne. Aby plněli to teďka to, o čem mluvíte.
No, úplně ne. Upřímně mě firmy moc nebavějí, ale spatřuji tu oblast velmi smysluplnou. Takže to, co já dělám, je, teď teda jsme měli přestávku nějakou, protože já jsem se jako uhnal v tom projektu Slušná firma, ale to je to, co já dělám, co se týče firem. Ale zdráhám se chození někde jako do firem, protože mě to moc nebaví. Protože firem, jakou založila třeba Nataša, já moc neznám. Do těch já chodím rád, ale nechci chodit do nějakých bank nebo škodovek nebo kofol, nebo tam já chodit nechci. Jak se to má teda ve firmách změnit, jak šířit tu osvětu dál? No, existují veřejně obchodovatelné firmy, které existují proto, aby maximalizovali zisk pro vlastníka. To je vlastně jako by v DNA toho systému, v jehož DNA úplně dole je růst, měří se to přes to HDP, to je prostě součást toho systému. Já osobně nevěřím na to, že tohle by se dalo reformovat. Já věřím na to, že já myslím, že dvě věci potřebujeme udělat. Za prvý vyjasňovat to neviditelné. Jdeme v té IKEA jako to stádo, tak mně přijde důležitý vysvětlit si, jak to, že jdeme teda tím směrem, tím tempem v té vzdálenosti. Jak to, že věříme těm věcem. Teď Miloš Zeman jede do Číny s 60 podnikatelema, jsem dneska, rodiče poslouchají rádio a televizi. To, já jsem dostal takovou dardu tam za těch 5 dní teďka s něma. No ty vado, jako ještě potom. No, tak si myslím, že potřebujeme tu osvětu, poněvadž studujete PR tady ve škole, marketing, tak asi víte, že průměrný obyvatel západního velkoměsta schytá denně 5 až 10 000 reklamních sdělení. Takže my vlastně jako nevíme, co je ta realita, protože to je jedna rána za druhou. Walter Lippmann, narazili jste na něj, jeden ze 3 největších gurů PR. Víte, jaký byli další mimochodem? Edward Bernays a Joseph Goebbels. 3 největší gurů ve 20. století, ale jako opravdu. Joseph Goebbels třeba prohlásil, můj nejoblíbenější citát k tématu CSR, je jednou řečená lež, je lež. 1000krát řečená lež se stává pravdou. To je pro mě CSR například. Tak Walter Lippmann, když si přečtete jeho veřejné mínění, možná tady máte jako povinnou literaturu, tak ten rozdělil 1920, to byla ta kniha, lidi tenkrát na 3 kategorie. Vládnoucí elita, ti, kteří pomáhají vládnoucí elitě, a nás ostatní nazval zmateným davem, který je velmi jednoduchý pomocí PR technik dostat doprava nebo doleva. 1920. Teď je o 100 let dál v době velkých dat, jako dneska je tak strašně snadný nás hacknout, dostat nás doprava doleva. A to ještě vůbec nic nepřišlo z toho, co přijde. Jo, když se Yuval Noah Harari, jestli ho někdo čtete, to je pán, který ho velmi doporučuju, který umí o těchto těch rizicích jako krásně mluvit. Tak mně přijde ta osvěta velmi důležitá na jedné straně a potom firmy jako Nataša, propojovat je, pomáhat jim a mluvit o nich. Protože když pochopíme, že ten systém je úplně blbě, tak pak v chaosu, zmateně, pobíháme, nevíme co, a teď vidíme tady tu Tierra Verde a chcem to taky, vlastně. Já to vidím takhle zjednodušeně. Ale vyprd bych se na nějaký tady ČSOB a Raiffeisen banky a T-Mobile a tohleto, to jsou prostě stroje na peníze, které jsou tady, aby těžili. Body Shop znáte? Body Shop, Anita Rodnik, takový ty, ta kosmetika, taková ta, jako by, ne? Tak já jsem nikdy moc je nevnímal, ale teďka na té cestě furt jsme na ně naráželi a oni mají krásný heslo. Oni říkají enrich, not exploit. Obohaťte, nevytěžujte. Tak to si myslím, že je to, co potřebujeme dělat, mluvit o tom, že systém, tak jak je dneska nastavený, je nastavený na těžbu. A taky si myslím, jak tady Nataša měla tu 100 eurovku, kdy můžete volit, tak všimněte si příště, až budete přemýšlet, kde si dáte kafčo, když půjdete do Starbucksu versus k Pepovi, tak prostě ty peníze utracený u Pepy mají úplně jiný efekt. Ty, co utratíte ve Starbucksu, tak ty jedou někde pryč na nějaký anonymní účty a ty, co utratíte u Pepy u vás doma,
tak ty prostě za ty Pepa koupí nějaký sešity dětskám, investuje to zpátky do kavárny a máme z toho všichni daleko víc. Takže jedna z věcí, kterou myslím, že potřebujeme dělat, je snažit se znovu tady o to, aby nám vznikly místní podnikatelé. Což v roce 39, víte, co se tady stalo? V roce 39, 45 a 48 holokost podnikatelů. Že jo, nejdřív židovský, pak německý, pak český. A vlastně do dneška se to neobnovilo. Všimněte si, kolik tady je různých, když jsem za váma šel od nádraží, kolik je tady, to zkuste taky sledovat, jak tady Nataša prosila tu flašku, tak za sebe prosím, zkuste sledovat, kolik je tady chainů různých. KFC, McDonald's, Starbucks, Sberbank, Unicredit Bank, další bank, já nevím, tyhle ty nadnárodní hrůzy, které jsou tady jako vysavač, který působí tady vlastně s cílem vytěžit, co tady je. Walmart efekt. Narazili jste na to? Nebo, pardon, už. Ale Walmart efekt, zkuste vygooglovat, to je fenomenální. Na Walmartu totiž můžete vidět to, co se tady snažím říct, jak to může i dopadnout. Walmart, obrovský supermarketový chain, tam teďka ty jsou tak daleko, že už vybydleli x amerických měst vlastně až tak, že už tam není nikdo, kdo by tam nakupoval a pracoval, takže už vlastně zavírají pobočky a odcházejí. Tak to je vlastně jakoby pak ultimátní ukázka toho, jak ten systém nadnárodních korporací nebo i oligarchy vlastněných korporací funguje. Já mám otázku, můžu? Spíš to bude taková teoretická otázka. Kdo si myslíte, že může začít nějakou změnu? Ti nadšení studenti, kteří čistě teoreticky budou někdy budou podnikat, zaměstnat si v nějakých firmách, nebo ti podnikatelé z nich většinou? Kde má začít změna? Studenti, zaměstnanci nebo podnikatelé? No a když se podíváte na tu Gretu Thunberg třeba, to je 15-letá, když se do toho pustila, znáte ji všichni? Švédská holčička. Marta Payne, jestli jste narazili na tohle jméno, třeba tej bylo 9, když se do toho opřela ve Skotsku, tu štvali školní obědy. Tak si je začala fotit, začala to dávat do blogu a změnila nevím kolik, ale celosvětově ovlivnila to, jak funguje školní stravování. Já myslím si, že ten kolibřík, každý dělá, co může, prostě. Teď dělejte, co můžete, prostě. Až tady bude nějaká stávka, běžte, jestli jste v tom dobrý ještě. Každý by měl dělat to, od čeho je. Někdo je dobrý v organizování stávek, tak organizujte stávky. Někdo je dobrý v peticích, pište petice. Někdo je dobrý v tom založit firmu, jako Nataša, a dělá skvělou firmu, která je pro nás inspirací. Já jsem dobrý ve žvanění a psaní možná, nebo mě to minimálně baví, když to lidi baví, tak jedu tohle. Tak prostě pojďte dělat to, co dělat máte. Každý jsme od něčeho. Ta budoucnost organizací, tam ten Frederik, ta knížka, je to tady někde to tady jelo. Jo, tak on tam píše, že my lidi nejsme jako stromy, ale že jsme jako motýl, se vyvíjíme, že se vyvíjíme skokově. A víte, jak to začíná s motýlem? Tam je vajíčko, z kterého je pak larva a pak je motýl. Víte, co je úkolem larvy? Žrát, aby se mohla zakuklit, aby pak mohla dělat to, co dělat má. Motýl, předpoklad prostě pro motýla je, že prostě jako ví, o čeho je. Rozdíl mezi larvou a motýlem je, že larva konzumuje a motýl vlastně dává, ten opilovává. Stejně tak my jsme nejdřív ve fázi larvy, pak přijde, tohle to mám od jednoho kamaráda, Honza Bím se jmenuje, a ten pak říká, že přijde fáze kukly, tomu říká ani. Taková ta krize divná, kdy člověk neví, kam patří, střední věk, nebo prostě on to může přijít kdykoliv. A pak, když se nezaměstnáte nějakým dalším nakupováním, chlastem, já nevím čím, těch věcí, které nás můžou nám odvíct pozornosti hromada, tak můžete přijít na to, o čeho jste. Co je ten váš dar? A můžete se stát tím motýlem. Tak jenom bacha na to, protože larvě toho prodáte hodně, larva žere, konzumuje, motýlovi toho moc neprodáte, takže systém se nás snaží udržet, tenhle systém, použiju slovo, ve fázi larvy. A to je na to bacha. Jo. A aby se člověk mohl zakuklit, tak je potřeba se trošku zastavit, nečumět furt do destiček. Já nevím, jak jste na tom se svým miláškem. Víte, že v průměru západní člověk na svého miláška sáhne 4200krát, nebo tak nějak prostě 2500 denně. A ty nejnáruživější, top 10%, 5500krát denně. A to mluvím o Evropanech. Když se podíváte do Asie, kde jsme byli, no to je prostě, oni drží dva telefony třeba a jdou. Nebo sedějí v restauraci a takhle dva telefony.
A teď přepínají mezi slockama a mají nějaký výčet nebo co. A téma Pokémonama, honí ty Pokémony. To je úplně, jako si říkáte, ty vadu. To je tak jako zajímavý podívat se na Facebooky, Googly, že to je jakoby business, který se snaží získat naše pozornost. Čím víc, říkají tomu eyeballs, eyeball hours, čím víc my čumíme do destiček, tím líp pro ně, že jo? Tím víc oni nám prostě můžou toho prodat. Tak jako bacha nečumět do destiček, bych řekl, jako tolik, spíš si jako umíte si povídat? Umíte šahat na druhý lidi? Jestli sáhnete na tuhle věc 2500krát denně, kolikrát za den šáhnete na svého nejbližšího člověka? To je taky prdel si uvědomit. Některý třeba měsíc na ně nešáhli. Některý třeba žádnýho nemají, protože koukají furt do destičky. A pak ještě, jak ty mý rodiče koukají na tu televizi, poslouchají to rádio, no to taky úplně potřeba odstřihnout. To je moje zprávy. Pan Soukup, ty vado, to je program. Ty. Odpověděl jsem, já vůbec nevím. Já nevím, každý dělá, co může. Jo? Ale ještě s dovolením... Jedna, já jsem přečet knížku, třeba teďka jsem tím ovlivněnej, Neobyvatelná planeta se to jmenuje. Pro mě nejlepší, co jsem přečet na téma klimatických změn. A tam jsem prostě pochopil, že to prostě tady bambusovýma kelímkama nedáme. To prostě fakt je potřeba zásadní systémový změny. No nebo teď, tak jo, je to jasně, musíme. Kolibřík, ale že prostě je to prostě vážný. A jako já umřu dřív, že jo, než vy, takže jako mě se to tady... Ale já mám zase děcka, že jo, já mám prostě dětem, mým je 13 a 9, jo, tak jako představa, že budou bydlet tam, kde my jsme prostě žili v týžní Austrálii, no tak jako, 50 stupňů a teď se prostě fakt musíte furt bát, že vám schoří zadek, že jo, protože les je za to. No. A taky si myslím, že bychom to mohli skopčit, tohleto hlášení v každý té vesnici, prostě fire danger a pak taky jako voda. To zase bylo na Novém Zélandu. Jaký stav, jako, že se nesmí zavlažovat třeba. Nebo žádný bazén, nic takového. Taky nemáme vlastně. Prosím. Já to myslím, že jste úplně napojili na tu otázku, že teďka je přednáška, je teďka mě oslovíte, mě to inspiruje, dejme tomu, že spoustu lidí může mít nějaké jako malé podniky. A teďka reál, a my jsme v tom systému. Jo. Nevím úplně, jako jak teda, jako kde teda tu cestu, jak z toho vem. Jak jít naproti, jak vejte malý kolibří, tak jestli jste schopný aspoň jako... Pojďme dál. Jo. Dobrý. Jo. Takže přednáška, jako super, ale vlastně neslyším žádný řešení, co teda s tím, tak jak bejte ten malý kolibřík, co s tím. Pojďme dát hlavy dohromady. Jedna z věcí, co, jak vydáváme ty knihy, to je to, co mě živí, vydáváme knihy, tak teď nám vylezou dvě nový, které budou první, kde je příručka kolibříka, jsme to nazvali. A tam je 22 věcí, které můžete dělat v Česku a na Slovensku v období ekologické krize. Máme to i na people.cz, musím to někde psát, poplecom.cz a tam je příručka kolibříka. A tam je mraky odkazů, co prostě můžete dělat. Jedna z věcí. Slušná firma CZ, pokud vám to dává smysl, tak prostě mrkněte na to, pomožte nám najít další. Nebo nám to prostě pomožte šířit. Pokud jste podnikavý typ, založte nějakou takovou firmu, založte ji na proč. Ne proto, že budete vydělávat prachy, ale založte prostě něco takového. Pokud jste jako Nataša typ, založte takovouhle firmu. Pokud jste někdo, jak říkám, něco jako Greta, tak prostě jako pokud někdo skvěle řečníte nebo skvěle píšete, pište blog, prostě začnete řečnit, natočte video, naserte se, prostě udělejte něco, pojďme se naštvat. Pojďme prostě dělat fakt něco. Já to neumím líp odpovědět. Prostě něco, co ale je ve vás, to můžete vědět jenom vy, co vy jste, v čem jste dobrý. Nebo co, k čemu inklinujete, nebo dobrý, tak co vás, kde si nemůžete pomoct, kam vás to táhne. Co prostě vy byste mohl dělat. A asi nechme to klidně v řečnický rovině, nebo... Chtěla tomu říct, kdy si to uvědomí ty velký řetězce. Já si myslím, že část té odpovědi je v tom,
v tom závěru té mé prezentace, protože my máme ty volební lístky. A jako pokud prostě oni budou dostávat ty naše hlasy, no tak prostě budou dál fungovat, jo? Ale tam je, já si myslím, že ten bod zlomu může přijít velmi rychle, protože to nebude, až tam přijde poslední, nebo až odejde poslední zákazník, jo? Tak oni nepřestanou fungovat, až odejde poslední zákazník. Já si myslím, že ten bod zlomu pro ně může být překvapivě blízko, protože oni potřebují nějakou masu, jakoby masu, nějaký množství prostě lidí, jo, který od nich kupujou. A je to opravdu ta věc, kterou můžete udělat každý den. Teďka, jak vylezete z baráku, tak prostě můžete začít prostě rozhodovat tím, kdy ty papírky nebo ty plasty z té peněženky, když je vytáhnete, za co je dáte. A to je ono, to je to, čím vlastně můžeme tu věc udělat hned, může to udělat každý z nás. A nikdo neví, kdy se prostě to zlomí a kdy vlastně oni zjistí, že už se to prostě nevyplácí. No. Asi to chápem, jako no. Jsem v tom prostě taká skeptická, přijde mi, že než toto nastane, tak... No víte co, ono totiž s těma systémama je to takový poměrně dost zajímavý, protože oni ty systémy jako na jednu stranu vypadají, že jsou jakoby neohrozitelný a nepadnutelný, ale pak je ten breaking point, jako pak to přijde a pak se to začne prostě sypat, jo. A je tam ještě jeden takový fenomén, ono se mu říká fenomén z té opice. Možná jste o tom tady slyšeli, to se učí v managementu, jo, a to je prostě věc, a to je to, proč říkám, dělejme to, protože je to jediné, co můžeme dělat, dělejme tu novou energetickou stopu, protože vlastně čím víc té energie jakoby do toho nového způsobu uvažování nebo nového způsobu konání vložíme, tak pak najednou zjistíme, že pak to předsvakne a najednou to začnou dělat všichni. A to je dokázaný. Tohle toto není jako žádný bůh. Jako jo. Tohle je dokázaný. Teď nedávno jsem četla, že někde ještě dalších důkazů úplně jako v nové době, že opravdu živočišný druhy mění svoje chování, ale není to ovlivněný geografickou vzdáleností, jo, že se to přenáší fakt tím morfologickým polem. Jo, takže opravdu fakt dělejte to vytrvale, to dělejte, protože je to jediné, co můžete v tuhle chvíli, nebo dělejte to nejvíc, co můžete v tuhle chvíli dělat, protože se to přenáší a dneska vidíte tu vlnu. Já myslím, že to momentum, který dneska před třema rokama bychom se takhle nebavili tady. Jo. Prostě ty věci jako furt byly, ono se to moc nezměnilo, akorát se změnilo to, že my o tom najednou teďka víme a mluvíme o tom, protože najednou to ty lidi začalo zajímat. A začalo to zajímat lidi, protože před 5 lety, před 10 lety bylo nějaký malý množství lidí, kteří o těch věcech mluvili, zajímali se a postupně se prostě mění ta energie a já si myslím, že za 2 roky to bude všechno zase úplně jinak. Děkuji. Nedá mě to, abych... Cítíte to nadšení z nás, kteří nějak prostě prorocky a kazatelsky. Já mám malou drobnost. Jako člověk pohybuju se ve vysokém školství, mám desítky různých prací kolem sebe, diplomových, bakalářských, tak nějak sleduju ty trendy. Já jsem si všiml jednoho fenoménu. Ptali jste se na velké korporace, co dělat. Mě to až jakoby někdy překvapí. Různá ta synchronicita, je to prostě nějaká magie kolem nás. Co se děje? Tak oni třeba teďka pěstují včely. Pokud se ptáte, co dělat konkrétně, najděte si tam, zeptejte se kolegů, tam pracuje stovky lidí, najděte včelaře a začnete pěstovat na střeše někde poblíž včely. Já jsem byl až jako překvapen dnes v České republice, kolik desítek firem samovolně, aniž by se znali, tak začali pěstovat, našel se tam nějaký člověk a jakým způsobem to nejenom harmonizuje to prostředí, protože ty včely jsou živý, je to takový jako zvláštní organismus, potřebují určitou péči, reagují na to společenství těch lidí, že ta inteligence těch včel, dodnes je to jakýsi fenomén, který moc vědecky ještě nemáme zmapovaný, ale je to věc, která se nejenom samovolně děje. A to jako je jako něco, co je zadarmo, děje se to a jakýmsi zvláštním způsobem to nějak překapává i do té společnosti. Tak pokud se ptá na něco takového, nic jsme se nedozvěděli, včeli. Vygooglete si prostě sám, až jsem z toho jakoby překvapený a zaražený. A možná teda, když už má mikrofon, druhá věc, jak si tady s Tomášem, když jsme si povídali na začátku, tuším, že to je taková jakoby stejná vlna. A já jsem ve věku, kdy třeba složitě a tak jako rozumím lidem, kteří třeba už jsou starší, předdůchodového věku, důchodového, nebo někdy složitě jako si rozumím s lidmi, kteří jsou studenti prostě 15-20 letí, že já najednou cítím takovou synchronicitu s lidmi, kteří mají určitý věk a mají děti. A najednou, když mají ty děti,
což znamená, že už jakoby nemyslí na sebe, ale tak nějak jako, že ať jsou jakýkoliv, tak prostě mají ten pocit, že prostě nekončí to jakoby jejich životem, ale že se to nějak jakoby předává, přenáší dále. A ono to samo jakoby mění potom myšlení, i to jako, co chcete dělat v životě, co by vás bavilo, jak se chovat ve firmě, jak se chovat v uvozovkách jako zodpovědněji. A to je najednou jako nezmapovatelná věc, která nejde nějak měřit, ale ono to jakoby ty potomci, jo, což my mohli bychom ty demografické věci, Evropa jak vymírá, jak celý ten svět teďka, jo, ty socioekonomické, sociodemografické faktory, jo, jak jsou najednou zvláštní. Nicméně to je třeba konkrétní věc. A když mě volají různě, jako kam investovat a ty banky, a my jsme dělali velký výzkum na vodu a teď všechny banky najeli na to, nebo prostě tady ty finanční instituce, investujte do vody, máme fondy na vodu, prostě je to budoucnost, tak jakoby si všímají tady toho fenoménu, což my jsme nějak třeba tady zrovna na Newtonu, já nevím, jestli někdo z vás, tak jsme dělali takový ten velký výzkum, co se děje s tou vodou, což už jenom samotný ten výzkum, ta cesta byla cílem, že jako lidi sami, když jako zkoumali ty jednotlivé vodárny, tak to bylo přínosem pro ně jenom ten samotný výzkum. Takže když mě takhle volají, tak já mám jeden dotaz vždycky na ně. Prosím vás, investice, máte děti? A když ten člověk nemá děti, tak prostě pro mě přestává být partnerem. Tak já mu radím, já vám poradím, pořiďte si je a pak můžeme dál diskutovat o nějakých investicích. Tak to mě ještě jako taková poznámka, jak prakticky měnit myšlení. Tak, ale to jsem jenom takovou jako vsuvku chtěl. Mně možná blíží se 7. hodina. Řekněme nějaké poslední dotazy. A ať jsme gender spravedliví. Mohl bych ještě před těma dotazama jeden mikroexperiment, jako odpověď tady na to, co tady teďka jede. Můžu zkusit mikrofon, jenom, že jeden malý experiment, jenom velmi rychle. Když bych vás požádal, abyste si zkusili teď nacítit vaše nejnitejnější hodnoty, co by to bylo? Když byste mě měli říct pár svých velmi důležitých hodnot, to pro vás nejpodstatnější. Rodina. Rodina. Co by to bylo dál? Upřímnost. Co to bylo ještě? Zdraví. Zdraví, jo, jasně, jasně. Zdraví, upřímnost, rodina. Svoboda. Nezávislost. Super. Další otázka. Jak se cítíte, když jste v souladu s těma hodnotama? To znamená, jste třeba ve škole, která tyhle ty hodnoty ctí, nebo jste s lidma, s kterýma to máte, fakt jako mrknete a ví se. Jaký to je? Jak se cítíte? Dobře. Já mě hrozně dobře v břiše, nemusím vlastně nic řešit, je to jako plynutí. Další otázka. Zkuste mi říct hodnoty našeho společensko-ekonomického systému vedle toho a zkusme je vedle toho postavit. Zisk. Hodně to tady padalo dneska. Efektivita. Soutěž. Kdo z koho. Chamtivost. Čím víc, tím líp, že jo? Čím rychleji, tím líp. A tak dále, a tak dále. Postavte to, tyhle ty dva systémy, ten váš, jak to máte v břiše, a ten společensko-ekonomický vedle sebe. A zkuste si uvědomit, jak se cítíte. Mě bolí břicho, mě v tom není dobře. Proto nechodím do korporací už, možná proto, že jsem tam odseděl tolik let. Proto nechci koukat na televizi a rádio, proto jsem teď tak zničený od těch rodičů, jak to tam furt slyšíte. Počet obětí teroristického útoku na Srí Lance narostl. Takže moje doporučení by bylo tady, co teda jako, tak zkuste si vyjasnit vaše proč. Každý z nás máme něco, co nás, Nataša tomu říká hezky česky, drivuje. Proč? A pak si zkuste nějak hlídat svý hodnoty a nelezte do společenství, kde ty hodnoty jsou jiný. To znamená, pokud vlezete někam, kde to je jiný, snažte se to, víte, jak se říká, máme 3 možnosti, jak se postavit k čemukoliv. Miluj, změň nebo odejdi. Miluj, změň nebo odejdi. Takže buď vám to sedí, je to OK, nebo se to snažíte změnit a je to ve vašich silách, anebo jdete do pytle. Veď, nech se vést, nebo vypadni. Vlastně úplně stejný. A pokud teda vlezete někam, kde vám to nesedí, tak a nedokážete to změnit, no, běžte prostě někam pryč a pokud nenajdete už žádnou Natašu, protože ono jich moc není zatím, tak prostě něco založte. Jako založte. A to je třeba pro mě veliká naděje na tu změnu. Třeba tohleto bezobalový hnutí. O bezobalu víte, jedete tady někdo v tom zero waste. Kdy založili bezobalu? 5 let? Třeba před 5 lety partička v Praze založili krámek bezobalu. Dneska my jsme velmoc. Tady prostě jenom 100.
třeba 100 bezobalových krámů, tady prostě velká firma už, která prostě nás zásobuje, my už nemusíme jet v pytlících během 5 let. Všechny tyhle ty alternativní školy, já jsem před Valče je 13, tak já nevím, teďka je v 7, před třeba 9 lety jsem chtěl založit školu. To bylo těžký, jako šlo to, ale těžký. Dneska je takových škol, kam můžete zajet se podívat, na domácí vzdělávání, další, lesní školky, to je prostě hnutí, kdy lidi zakládají školky pro svý děcka kolem těch bezobalových krámů, kolem lesních škole, kolem těch Montessori škol a tak dále, kolem firem, jako má Nataša, tak vznikají společenství lidí, kteří vlastně už cítějí, že ten systém nechtějí. A vlastně koumají všechny další věci, jak si spolu KPZky třeba jsou skvělý, jak si spolu zajistit jídlo, jak se postarat o děcka, jak si nastavit spolu ekonomiku. Ekovesnice jsou skvělý hnutí. Tak prostě něco takového, ale hlídejte, nechoďte přes hodnoty. Přestože kolik jste si už odseděli ve škole? Šílených let, ne? Tak školní systém v nás tohle láme. Šílený, to je prostě žádný hodnoty, na to se vyprdněte, tady teďka jste proto, že se tady musíte něco učit. Tak si myslím, že znova to v sobě musíme objevit. Myslím si. A jet prostě podle hodnot, protože pak to hekneme. Myslím si já. Tak já jsem, nezlobte se. Tak genderově správně teda, že, nebo už jdem? Jo. 18.47, tak můžete ještě, nebo ne? Ty dvě otázky, jak Jirka nahazoval. Jo? No. Já jsem na to koukala a tak jako trošku vím, ale zároveň v tom tábu, jak to vlastně funguje, jestli to nějak funguje a to dělá všechno. Funguje to tak, že jsme to založili před 2-3 lety, já už nevím, s kolegyní, která se uvařila, já taky, a dvě další kolegyně, které jsme do toho zatáhli, se taky uvařili. Takže vlastně od nějakého listopadu do teďka víceméně nefungujem. Já jsem, že jak jsem byl v pytli teďka, tak teď to znovu startujeme, 9.5. bychom se měli nějak jako všichni sejít a znovu to nakopnout. A je to snaha hledat, propojovat a podporovat organizace, jako má Nataša. Už jsem tady několikrát zmiňoval, že těch Nataš moc není. Je to fakt jako slabý. Je hodně neziskovek a je hodně malých firmiček. Ale tohle to já nevím od 20 vejš třeba, jako já moc jako nevím. A když, tak musíme hodně mhouřit oko. Jakože Etnetera třeba pro mě je krásný příklad firmy, od kterých se učíme svobodu, ale zas moc jako tohle oni moc neřešejí. Nebo minimálně, no. Takže to gro je o tom, že hledáme, propojujeme a podporujeme s tou přestávkou, teda to znamená, snažíme se ty lidi dostat co možná nejvíc do jedné místnosti, aby se očuchali, poznali, protože čím víc se očuchají a poznají, tím víc k sobě budou mít vztah a budou chtít spolupracovat. Takže snahou je nějaká svépomocná komunita, protože když si pomáhají, tak se prostě daří. Že? Každý z nás něco potřebujeme. Že? Nataša potřebuje 10 lidí teďka. Šoupne to do sítě a předpoklad je, že prostě jí ostatní pomůžou. A druhá věc je nějaká naše snaha o osvětu, což je dnešek třeba je toho ukázkou, nebo psaní, nebo různý prostě média a tak dále, aby jsme trošku jakoby vysvětlili, že se to dá dělat i jinak. A že zodpovědnost není CSR. To není marketing. Prostě skutečná zodpovědnost je v DNA té firmy. Nemůžete prostě na jednu stranu zabíjet a pak si prostě založit nadaci, což je prostě modus vivendi všech prostě velkých firm. Stačí takhle? Tak to, jestli vás to aspoň trošku zaujalo, to sledujte. Já nevím, jestli koukáte na Facebook nebo na Instagram nebo na něco třeba přesto, nebo si zadejte newsletter a uvidíte. Třeba v tom něco jako... Uvidíme, jak to vůbec pojede. Tak to byla jedna otázka. Teď teda tu poslední? Nebo Jirka? Já bych dal ještě šanci. Tak opravdu ta poslední otázka. Skrze ní si budeme celý večer odpoledne pamatovat. To je tíha z odpovědnosti. Jo. S tím, že to něco ví, zjišťují si, už mají nějaký ten prostě zájem. Pak jsou
jsou tady další nějaké dvě skupiny, zase nějaká ta větší masa lidí a pak jsou tady podnikatelé. Jak se zaměřit třeba na tyto dvě skupiny, které prostě nepřijmou tu přednášku s tím, že to mají zájem, že to chtějí vědět? Jo. Proč teda s tou osvětou chodíme do míst, kde je o to zájem, a ne za těma... To já nevím, ale já neumím mluvit k lidem, který mě nechtějí poslouchat. Stejně jako třeba absurdní příklad. Představte si, že se milujete s někým, kdo o to milování nestojí. To je vlastně stejný. Mě to nezajímá. Já nechci sex za peníze nebo nějaký takový ten drhnoucí, prostě nepříjemný. Tak to je vlastně, takhle já to chápu. Jo, tak oni budou asi existovat, je více myšlenkových škol, jak, jo, otázka byla, jak to teda zpříjemnit, nevím. No. No. A asi mass media, že jo, jako televize funguje furt ještě dneska jako hodně, různý jako youtubeři, tak asi jako by, když bychom se do toho opřeli, tak by to mohlo fungovat víc, než to dneska funguje. Dneska jako fungujeme dost na koleně. Že jsi víceméně trošku odsoudil v rámci nějakých, mě to možná přišel, tak tu masovou závod sociální sítě. Trošku se to asi odsoudil, nebo na mě tak působí, že to odsoudil. Odsoudil jsem sítě a masovou závod, no. Ale když je to nejjednodušší způsob, jak se dostat, to prostě je to dobře nebo špatně? Já si myslím, že není nic dobře nebo špatně. Všechno má svý pro a proti. Jenom to, jak dneska ten střední proud funguje, tak je prostě devastující pro mě. Ale je to furt, si myslím, způsob, jak se dostat k lidem. Nebo teď s kolegou třeba debatujeme o tom, jestli zaplatit něco Facebooku, aby se to dostalo dál k lidem, což já jsem nikdy nedělal a dělat nechci. On to prosazuje. Tak třeba to je cesta, ale já nevím. Já nevím, ale vím v minulosti, že byly doby, kdy prostě černoši v Americe měli vyhraženou lavičku a bylo to normální. Ženy třeba ve Švýcarsku do roku 1971 neměly volební právo a bylo to v pořádku. Tak stejně tak dneska prostě žijeme v tomhle prasáckém systému a je to prostě v pořádku a vzniká tady prostě zárodek, ten Frederick Laloux o tom hezky píše, to jsou prostě fáze vědomí a Nataša o tom mluvila. Je tady prostě malá skupinka, nebo skupinky spíš, že těch skupinek je hodně, který prostě jako takhle nějak to jako vidím. No. Neumím mluvit k lidem, který to nezajímá. To, jestli to někdo umíte, poraďte. Tak než to uzavřeš, já teda moc děkuju. Já jsem mohl tady jako vylíst před po čtyřech měsících. Moc mě to bavilo, díky, snad to bylo k něčemu. A předávám, děkuju, že vlastně ty jsi nás sem pozval. Děkuju, Nataše. Tak a předávám. Já bych také poděkoval a já jsem velmi rád, že jsme se dnes mohli takhle odpoledne setkat, i když bych se podíval na ten den, tak jak jsem tady stál před dvěmi hodinami, tak mně jako přijde, že zas to neprořídlo, což je pro mě teda faktem a důkazem toho, že to skutečně vás zaujmulo. Měli jsme tady hodně jako velké filozofie, zároveň jsme si tady povídali o konkrétních příkladech. Možná z toho odpoledne by mohlo vzejít taková jako idea v hlavě se usadit, že vlastně my můžeme být tím příkladem, jak říkal už ten Buddha, buďte tou změnou sami, co chcete vidět u druhých. Tak já jsem pořád ten optimista, který věří tomu, že může se povídat, ale potom je to jednání. A že i v těch drobnostech, když člověk jde tím příkladem a nějak se chová a nějak to přenáší a učí a vysvětluje a prostě nenechá se nějak zdeptat tou masou, tak i ta masa jakoby po nějaké době, a je to evidentní, a jako, když si sledujete, tak je to zřejmý, že prostě v nějakém bodu dospěje k tomu, co třeba my vnímáme teď. Ale my už v té době prostě budeme zase posunutí a budeme vzorem, už budeme vidět ty další kroky a budeme vnímat jako tu souvislost. Tak pokud sami se budete chovat podle nějakých zásad vlastního svědomí a vědomí, tak uvidíte sami, ten vesmír je inteligentní, že ono se to kolem vás bude měnit. Tak tím bych tak zkusil filozoficky uzavřít. Moc krát děkuju. Jestli ještě hosty tady máme, tak jestli máte dotazy, vizitky, spojení, další setkání, rande, kafe, pivo, tak všechno můžete, případně kdo by potřeboval brigádu,
ode mě z výuky máte omluvenku, jak řeknete, v Tira Verde dovezli palety, musím tam třídit pytlíky. Prostě já na to reaguju, že za mý předměty máte jako omluvenku dopředu danou. Takže děkuju a těším se zase příště na setkání. Mějte se pěkně, naschranou. Yeah.